Haro, jak pak se máme dneska? Dnešní večer pěkný. Zahrajem s... Proč mě ne... Co dělá ten PlayStation za hovadiny? Nefunguje PlayStation. Ahoj Pepe, jak se máš? Mezitím, než to nastavím, zaspívám ti písničku. Vypni se. Oh Jesus. PlayStation zezadu vypínací čudlík. Máte internet. Fuck it. Jsem cenzurován. Kde jsi cenzurován? Musím tady uvíc do provozu. Pašku rozsvít tady, jak je vidět, když... Prosím, funguj PlayStation. Můžeme si zahrát. Co? Ať může. Ne, chci zahrát. Proč to má rozlišení 800 na 640? Máte burger? Před chvíli jsme dojedli burger. Shodou okolností jsme si dělali burger. USB cable. Ježíš. Já jim ukážu, pojďme tady připravit. Jo. Co se děje? Safe mode? Proč mám rozbitý PlayStation? Když ho potřebuji, aby fungoval. He? Pepe, kde jsi cenzurován? What's happening? Všude. Tady ne. Jo, ukážu. Jak na internetu, tak i role. Vidíš ten burger, Pepe? Moc ne, co? Geniální kvalita. Kdo tě cenzuruje i role? Burger. Co se děje? Kdybys to viděl, co ten PlayStation dělá, tohle jsem nikdy neviděl. Dneska nic nebude. Michal vypráví vtipy. Celý den, že řekneš jenom půl vtip. Jaký je rozdíl mezi koněm? Jsem napsal mu tě na Tinder. Chci říct půl vtip? A ona ne. Tak si napsal půl vtip, já celý neznám. Ahoj, alo. Alo, nefunguje mi PlayStation. Haro. Dějí se tady hrozný věci. Prý si říct půl vtip? Ne. Já jsem hrozně malej. Alo, my to rozběháme. Jak to? Podívej. Já jsem hrozně vysoký oproti tobě. Ty seš, Vašku, nebuď takhle malej. Play se, a, že by? Musím upravit. PlayStation není... Ale... Až... Počkej, tak...
Ne. Teď. Tak to je zrcadlo, abych to... Já nevím, která je moje levá ruka a která je pravá. Která je moje... Která je moje a která je... jo. Pedofilní Vašek. Vašku, je ti skoro 30, nedělej to. Neříkej to. Ancient. Nevedl se z dopasti? Do jaký álo? Probíhá zrušit a znova. Ježíš, proč? Tak, ano. No, a jo, ani mi to nepřipomínej, álo. Ani mi to nepřipomínej. Vašku, já jsem provedl hroznou věc. Řekni mi to. Oni mě podvedli. Vašku, oni mě podvedli. Michal, musíš mi říct, jak... Ty vole, úplně se mi o tom nechce mluvit. Neříkej mu to. Dobře. Tak mi to řekni. Ne. Dělej, ty vole. Ne. Tak věděl jsi, že se nedá, že nemůžeš vyplazit jazyka a koukat se nahoru přitom? Mě nachytal. Já jsem na to skočil. Já jsem udělal aha, egal, face. Já jsem to udělal a kámo, přesně v tu vteřinu, když jsem to udělal, tak mi to došlo. A on prý máme nový emote. Já ti to řekl jenom proto, abys to udělal. Jo! A! Jako, kdybys mi neřekl, vole, že to je svinstvo nějaký. Že to nachytali, tak mi to nevyjde. Já úplně, cože ti to jde, víš to? Jak dement. Mám na tohle asi nevěď. Ne. Load? Babin Ud jsem byl já a ty jsi asi a ne, Michalův bratr, jo, to jsi. Proč jsem takhle? Co? Takový průsvitnej jsem. Svině průsvitná. Jsi svině průsvitná? Tak máš na sobě ten nejlepší armor, no? Jo. Nemám ksicht, ty, ne? Já jsem proklatej. No, super. Ty jsi tady? Super, no. Kdo ti dal curse? To už byl dlouho. No, a co s tím mám dělat? Můžeš... Můžu na sejflo. Řekni mi to, nečti to. Cože? Co mám dělat? Chceš nebejt curse, musíš si koupit věc. Chci nebejt, vole, tam, kde jsem byl před, vole, nevím kolika hodinama. Nebo to tak není? Ještě jednou. Je možný, že jsi mi to neuležil a že jsem tady byl dávno? Ne. Ne? To se ukládá 100% vždycky všechno. Jsem byl jinde. No, ale ty jsi tam nesedl asi k Gunfireu, protože tě to dal sem. Nebo ne, ty jsi šel zpátky. Protože jsi chtěl jít odsaď pryč? Já vůbec nevím, Michale. Ty odsaď běž pryč? Kam? Tam. Já jsem znovu tohle to. Psal jsem na to vyjádření oficiální álo na Discord. Na co? Nějakou mapu mi dejte. Doprava. Kudy mám jít? Doprava. No, když jsem ti to říkal. So guys, mám příšernou náladu. Tak to si přišel na špatný... Tady nahoru? Jo. Nebyl jsem tam... Můžeš se smát Vaškovi, že mu to nejde. To se snažil dostat odsaď vlastně. Jo, tam si padal. Oni mě tam to... Protiřečil jsem si. Ne. Tak kdo proklejvá? Pepe, nechoď nikam. Jak na tebe foukají ty... Žáby. Počkej. Proč jsi prokletý? Je to divný, viď? Je to divný. Proč je prokletej? Ty už jsi hodně dlouho prokletej totiž. Protože ty jsi měl dva. Nechal se zabít prostě dvakrát vodní. Jo, v tom stromě zbyl.
No. Tam byli ty, co foukali a ty tě zabili. Ty tě proklady a už se neměl proti prokletí věc. No, je to. A pak jsi tady normálně byl. A teďka tady jsem pořád normálně. Jak se máš jméno? Den prostě. Normálně, klasicky. Další z mnoha dnů. Další z mnoha dnů a ještě hodně jich takových bude. Ničím nevyniká. Ale víš co by... Ne, to ne. Já to nemůžu Pepemu udělat tohleto. Abych navedl ještě další téma teďka, který ho zdeprimuje ještě víc. Já se mám dobře, Vašku, já jsem měl burger před chvílí. Moc dobrý. Bez. Co, Alo, už máš založený ten Instagram na ty obrázky tvoje? Tady asi není cesta dál. To musíš udělat. Je tu... Dej ale flašku, Vašku. On je zmatený, on neví, co má dělat. Ale musíš založit, to je zadarmo. A dávej tam ty tvoje věci. Jaký má věci? Je tam všechno. Maluje dobrý obrázky z Dark Souls a tak. Jo, je šikovná. Alo, pošli něco ještě. Něco, co si neposílala ještě. Nějakou novinku. Teďka se něco pustí černýho. Co, Instagram si začal, Pepe? Budeš tam dávat svoje Hitler cosplay fotky. Nebo co? Musím se naučit. Source Filmmaker. Řekni mi o tom něco. Já o tom nic nevím. Ty o tom nic nevíš? Ty nejseš filmmaker? Bohužel. Jakože editování videí a tak jo. Budeš mi dělat videa, dobře. Ukažálo. To je dost libový, ne? Asi jo. Rukou, ty vole, to nakresli tohle, to víš co. Ani prdelí. No. Alo, hoď to na Instagram hnedka. Micha, tak ať ti to dá na tvůj Instagram, budeš větší, ty... Budeš jít to zprostředka, ale budeš větší influencer. Ale to ona musí mít svoje. Ne. Ona to bude posílat tobě. Tohle se ti, to prý tohle dál. Se jí tolik nepovedlo. Tak, Alo, tohle se ti povedlo. Ty krávo, moje malování. Víš co? Ty krávo, to je nejhorší. Já maluju jak předškoláček, ty vole, to je strašný. Tak nemůžeš být nejlepší ve všem, že jo? Jak bylo přes které se dělají všechny ty... Animace, no ty krávo. To je taky, to je přehnaná věc, si myslím, docela jako dělat. To dá práce jak svině, co? Animace jako dělat. Že... Jak viděl z toho ten Elliot Goes to School, jak tam měl na tom kole, tak to. No tak, ale ty krávo Václave, ty vole, nauč se to hrát. Chceš být novej, chceš jít ve stopách Kittyho, jo? Ten nejdelší útok na světě. Pičus. Pong. A jako je to pain, protože to trvá dlouho, nebo... Protože je to těžký na naučení, nebo... Proč? Nauč se v Blenderu, vole, dělat. Blenderu? Ještě jednu. Vím, protože to je starý program. To nemělo být tak... Tak se uč v něčem, co má... Ty ještě žiješ? Ty kokote? Tak se uč v něčem, co má to, ne? Blender, nejlepší. Co má budoucnost. Tam se jdu tam schválně. To bude za prasárnu, Alo.
Tohle zkreslila, jo. Tak tohle, to je hodně libový tohleto. To je asi těma bodovkama, veď? To nebude ničím jim, to bude bodovkama na to. Katě navrhne tetování. Já jsem to už říkal, ty vole, jestli dělá tetování náhodou. Ale já nevím, já stejně nevím co. Ale asi bych chtěl něco jako z Dark Souls nebo z Bloodborne, něco takovýho. Všechno to je bodovkama, ty vole, to jsem tak nesnášel, kreslení bodovkama vždycky. Z toho by šlo tak... Čutí kole. Já jsem si vzpomněl na jednu, ty vole, to jsme takhle, nevím v jaký třídě, v nějaký 8. nebo 9. třídě dokonce, tak jsme takhle měli dělat něco bodovkama. A já úplně jsem z toho byl úplně, že jo, prostě, že mě to nebaví, že prostě to neumím, že jsem na to sral, tak jsem tam dělal hovadiny akorát. Omylem jsem takhle drknul prostě, vole, jak máš ten klímek s vodou. A byl jsem to jednomu týpkovi na obrázek a on se úplně nasral. Počkej, co on udělal? Úplně něco vzal a úplně s tím úplně to zahodil. Úplně hroznej baby rejček svině. A prej, je to celý zmrvený! Já jsem se začal smát jak svině, ty vole. Protože ta reakce jeho byla úplně libová. Ty krávo. Ať Honza Čutík. Jo a ještě ke všem. 9. třída, jo. Je mu stejně jako tobě, álo. A brečel tam jak malá holka. Mokru brečel tenhle kluk. To je jedno, kolik mu bylo. Já myslím, že ještě jedno. Beno, na tyhle ty. Jsou dobrý backstabě. Já vím, Michale. Ale neděláš to. Nedělám, no. Anální probing. Pojď. Mám vrstvy. Mám vrstvy? Je to cibule? Vašku, vypadlo ti z něj hovínko. Kvůli němu cípnu jako minule. Stejně se divím, proč to všichni chtějí dávat na třídí na stěchu. Alo, to se nemůžeš divit. Hovníčko. Bude moc, aspoň ty budeš moc nakrmit Framta, když já jsem nemohl. Stáhni se, vyhýluj se. Vždycky priorita. Alo, prosím, poslechni Michala, takovýho neznaboha, když přijde na umění, Vašku, a tak. Mně se moc věcí nelíbí, jako z toho, jako poznám pěkný obrázek. Ale prostě, když i já říkám, nebudeme poslouchat Michala. Alo! Říkám ti, uděláš si ten Instagram. Musíš. Michale, jestli tady náhodou nesimpíš. Ale je 15. No a co? Ale bude to holka. Co jsi tam ukazoval? Kde? Já nevím, něco takhle. Teďka? No. To bylo na Alu. Aha. Dobrý, já myslím, že mi něco ukazuješ. Takhle s není. Založ si to, ti říkám. Poslechni Michala, to je ta nejhorší věc, co může člověk udělat. Wow. Prachy. To není pravda, Pepe. Já jsem chytro člověk. I když z vzhledu to není tak patrný. Pak jsem musel dát za 480, Vašku. Bu bu bu. Gugu gaga. To víme, Pepe. Že to je nějaký plamínek někde. Vlastník? Vlastník plamínek. Vlastně ezoterický rejnok. Vlastní plamínek ezoterický rejnok, jo. Ne, to je Stanley Bradley vlastně. Stanley Bradley. Ezoterický rejnok.
Toto máte úplně v prdeli. Vždycky jel, ty vole. Stanley Bradley. Kam se hrabe ta... Jak se jmenuje, jak se jmenovala ta ženská? Ty pičo. To byla... Jolanda. Jolanda. Stará dobrá Jolanda. Nějakou hru, kde můžu jít na... Nezastavitelný Murderous Rampage? Diablo 3. What? Všechno je to propojený. My goodness. My god. Dobrý den. I zde ne. Co se děje, Michal, to nemůžu číst. Female girl. Dneska, když to je female girl, tak to se to musí dát na vědomí. Vašku, chceš se zbavit prokletí? No. Tak běž tam. Tudy. Tudy. Je to daleko? Já potřebuji dolů ještě totiž. Doprava. Tady. Cože? Počkej. Ty jsi zabil Petruse, proto. Huh? Cože oni dělají, jako kdyby z toho ne? Jako... Kdybys do nich útočil a oni nebyli agresivní. Tak mluvěj. Ano, Pepe, udělat koláčky. Nice. Umí dělat něco jiného než... Paní je taky nasraná, jo, cože? Jseš heretik. Pepe, on udělal nejhorší věc na světě, on zabil female girl. They call me a heretic. 7 humanity. Co jsi tam těch nic? Niš. Cupcakes. Nejulíbenější jídlo. Ale doufám, že nepíšeš kvůli tomu, že zakládáš Instagram. Kudy? Nahoru. Ne, tam nahoru! Michal, nahoru nebo nahoru? Nahoru. Překvapivě. Mám někde nějaký ksicht? Jo, je tam. Nejseš proti zabíjení, ale i když to je female girl. Co on tam šelc? Pošli, Alo, pošli všechny obrázky, který maluješ. A který máš namalovaný. A který budeš malovat. Je zabíjení je zlo a špatnost. Tak. Alo, pošli tam projekci tvojich myšlenek. To by byl černý obraz, Vašku. Vašku, prostě ho zabij, máš hroznej damage. To bude krz štít, krz všechno. Easy. Dostal svůj Source Filmmaker art. To nezpojím. Co to bude za art? Pouzující postava z Team Fortress 2. Přehoď si na jednoruč, to máš sweeping. Lepší. A co jsi tam udělal, Pepe? Udělal jsi nějakou animaci už nebo ne? Jen tak mimochodem, kdyby se neflákali na tom úřadu, tak už bych dneska měl sub tlačítko, ale nemám. To jsou flákačové. Teď děláš posters? A jako... Kudy teď? Ano, nahoru. Tudy? No. Bude tam 1000 particles? Co to znamená? Tisíc částí. Ale čeho? Co je část? To já vůbec nevím. Je část jako jeden objekt? To asi ne.
Ne. To je... Jakoby... Třeba jeden trojúhelník v tom. Více jako ve 3D modelu. Je to tak? Tady měl být... Ty seš kokot, kámo! Ty jsi ho zabil! No tak seš krs, no. To je jedno. Přímo pro tebe, co tam má být. Já s Vénou jak... děláme... burgery. Jak se hladíme. Ne, Véna jako arménský prodavač burgerů za pultem. Já budu dělat burgery a Michal bude prodávat. Jo, to udělej. Kudy se jde spát? Aaaa, co se mi to děje? Greetings. Víte, že všichni mluví anglické celkem dobře. By si mu rozuměl. Primordial Serpent, trošku. Prý jak se hladníme. Big snack. Jo. No zase ptá. Vždycky jo. Má zubáky teda. Your fate is to succeed the great lord Gwyn, so that you may link the fire, cast away the dark, and undo the curse of the undead. To this end. Vašku posloucháš lord? Jak má dlouhý krk? Dost. Jak ty skoro. No to jumpnout? Podívejte se, jak má Vašek dlouhý krk. No píči, tak to že vypadá na rozdě. Můžu ho krmit? No, udělej tohle. A i dolů. Tak. Dunk pie? Jo. Tohle? Ne, jenom chtěl bys mu dát sežrat hovno. Jsem se dostal duše. No, mám mu ještě něco dát? Když tyhle ty šárdy to z toho udělá menší, víš co? Eat shit. To rozšárduje. Rozšárduje to na menší šárd. Ale šárd nemůžeš udělat na menší šárd už, protože už nic jiného nemůže. Large šárd můžeš udělat na šárd. Chunk můžeš udělat na large šárd můžeš udělat na šárd. Green šárd? Nevím. Dobře, Michal. Každopádně budeš mít nějaký šárd. Hlavně se šárdní. Jsem ho chtěl objevit. To do něj nemůžu zabudnout. Jak to, že tam ještě nejde skočit, ty vole? Zabudnout kudlu a slanit ho? Tak to jsem neviděl. Svarta, ty vole. Svarta je ti něco? Je mu hodně, ty vole, podívej se na něj, ten má dost. Jsem ti ukazoval to video, ne? Se Svartou. Jak tam skočil z té garáže nějaký na ten strom, tak to je smarta. Na lever. Ví někdo, kde se může Vašek odkursovat? Ne, to není dost tak nehoří. Mohl bys toho využít, že jsi prokletej, protože můžeš zabíjet duchy. Snap. Ale už taky umí naspamět. Můžu si levelnout? Ne. Required souls máš míň. Ale už je taky zasvěcená. Do čeho? Do Svarty. Ukaž mi prosím. Počkej, ukaž ne. mi. Ne. Cult of Svarta. Kia. Třeba by si teoreticky chtěl jít vylepšit možná zbraň, když jsi tady venku a nejseš někde na výpravě. Já? Tohle jsi udělal. Jo. Ale tahle zbraň, co máš, se vylepšuje Twinkling Titanite, možná.
A tím vždycky straší. Strength jsem chtěl, nepamatuješ? Gracious. To za strength? Se pojď, s čím se ti scaluje zbraň. Gracious isolation. Tak to je s tím. Čvrček. C-čko ze síly. Takže ze síly. Vašku, ale... Nemáš problém náhodou s něčím jiným než s damagem? Damage mám dost. Jo? Určitě? Jasný. Tak si dej sílu. Já nevím, to je takový to. Hm? Ale tohle... damage máš víc než dost, věř mi. Ale to mi přijde hrozně málo. Ale tak si přidáš víckrát a přidá ti to víc. Já nemám prachy. Vyplatí se to. Chcípám. Já tam jdu zpátky do té díry ještě. Kudy? Tudy? Tudy, tam tudy, odkud jsi přišel. No jasně. Tam to je vidět odsaď, podívej se tam. Přes ten tam. Přes ten cliff. Vidíš to? Hmm. Spektakulární. Co má udělat? Skočit? Vrát se do díry. To není. Jel jsi bejtahem? Já vím. Potkal jsi Firekeeperku směrem nahoru. Firekeeperku? Mm-hmm. To je ta paní, jak se dělá v té kleci. Paní se dělá v kleci? Jo, tam. Byl jsem doslova před... Já jsem nevěděl, že to byla paní. Pačko, já jsem si udělal novej ten, já jsem si udělal novej na donation. Ne na bit. Na donation? Ne, na subscription. Gracious. Passing fine ash, thou hast given. Ty jsi sa test. Ty jsi sa test! Nechaj na letně, ty vole. To bylo lítat gracious. Blázním. Michale. Co? Naveď mě. Je, běž k ohni zpátky. Ale to buďte ráda, že jste nebyla. Ta hra je hrozně nudná, ale. Tam. Musíš, tam máš za úkol. Zatáhnout páku. K ohni říkám. Tam běž. Zatáhnout páku, abych mohl nastartovat generátor, který za chvíli vypadne, takže ho musíš jít nastartovat znova, abys mohl otevřít dveře, abys mohl jít dál a všechno. A to všechno zatím, co se schováš před vetřelcem. Jak musel zastavit, musel, no. Tak jsem se toho zabloudil. A co si o tom myslíš, Alo? Jak ti to připadalo? Fun fact, všichni tyhle alieni, co zabijí, jsou female girl. Určitě nejsou to... Tak, jak vypadají pánové od aliena? Mají penis? Facehugger je male? To by dávalo smysl. Tě ošuká do ksichtu. Ten špatný to přijde v pohodě v jednu chvíli. Jsem byla... Ale to jsi to nehrála, Alo, to je tak nudný, když to hraješ. Já už jsem z toho byl velice frustrovaný potom. Vašku, osvoboď pána z věci. On ti dá věc za to. Transient curse. Říjen je spooky měsíc. Že jo? Listopad? Oktober, myslím. Ghost! Říkám, damage máš víc než dost. Já to nemůžu normálně. Když nejseš cursed, anebo nepoužiješ ten transient curse, tak... Vašku, dám ti tady radu. Koukej se pod nohy. Tak nemůžeš zabíjet duchy. A nebo jestli nemáš tu jejich zbraň, která je... to je dýka. Blé! Můžeš vstát. Ty! Lokní věci. Nepotřebuji.
Já jsem se chtěl podívat na ty filmy zase, ty vole, na ty starý Alieny. Ale oni nemají na Netflixu až. To je hrozný věc, že si vole zvykneš na to pohodlí a pak už si ti nechce ani stahovat, ty vole. Stahování je hrozně otravný. Filmy zadarmo jsou hrozně otravný. To je, ten, to je to nejdražší, vole, protože to platíš. Jo, ale vlastně taky, tady, ty si dohrála celou trojku, ani by si slokla kohokoliv. Halo. Pro ně je ta hra moc lehká, ona si to musí dělat těžký a těžký to na schvál. Celou trojku, aniž by si někoho lokla. Tomu se říká extrém. Kontrapce. I dvojku? Dvojka je hrozná. Někrz z divašku. Tak jsou to ruchové, že? Jako jo, no. Spíš divný, kdyby nemohli. Nemám co posílat, tady je tohle. To jo, no, to jsi dobrý Epic Gamer, álo. Získal jsi svoji Epic Gamer kartu. Já jsem u ní přišel. Jsi měl? Já jsem ji nezískal vlastně ani, sorry, to je pravda. Ty jsi ale pěkně teda zlej duch. Co jsi to poslal, Pepe? To s nějakou... Já jsem Epic Gamer. Jsem ještě... Jo, to seš vlastně, to je taky pravda, seš Lore Master. Ty jsi nějaká jiná. Silnější. Transient Curse. Když jsem to hral poprvé, tak jsem... Transient Curse se dá koupit. No. Od té báby v tom kanále, jestli si pamatuješ. Je za mřížema, no. Taková bába. No. Tady si zkrátku žebřík skopni. Jiná, ne, ty jsi, jak jsi na toho ducha říkal, že ty jsi jiná, na toho ducha, tak ale si myslel, že mluvíš na ní, to je jiná, jiná, a Pepe, já myslím, že mluvil na toho ducha. Jako ty jsi taky jiná. Všichni jsou jiný, no. Nikdo není stejný. Jsou podobný. Ale nejsou stejný. Já myslím, že co mají společného, takže jsou lidi. To je pravda. Je to tady něco? Vypadá to trošku jak něco. Nevím, já fakt nevím. Jasně, Michala. Pašku, tady 100%, tady jo, úplně 100% nevím, jestli něco je. Já taky jsou tam duchové. Já jsem celkově na nic. Oh shit, fuck. Ale udělej něco s tou sebedůvěrou, tohle to je hrozný. Jo. Pak na to musíš zapracovat, nebo dopadneš jak ta, že jo? Ty? Nevím, kdo. Já myslel ta Johy. Nevím, tak jako, oni taky holky jsou, ne všechny teda. Spíš lidi, ne holky. Jako holky hodně jako. Jo? Jako Míša? já jsem byl taky hrozný člověk. Teďka je to lepší o něco. Pomálo, ale je to lepší. Počkej, ale já ti ukážu sebe, jo. Já ti ukážu Michala s nízkým sebevědomím. Hele. Koukej. Tohle to je tlustej Michal s nízkým sebevědomím. Neměl rád lidi. Nikdy by nestreamoval v životě. Firekeeper jsou lisou jenom na to, abych... Chci to pokaždý, nebo mám na výběr z něčeho jiného? Chceš to. Estus plus 2! Bude tě healovat víc. What the freak. To jsem freak. To je strašný scary. Já
Já jsem pěkně, prosím, introvert. To já taky. Ale introvert neznamená, že se... To taky musíš rozeznat, že jo, Vašku, že introvert neznamená, že se nebavíš s nikým. Introvert znamená, že máš radši menší grupu lidí. Nemusíš na sebe upozorňovat za každou cenu. Já ti řeknu, co to znamená, vole. Ono to v podstatě znamená to, že když jsi ve velké skupině lidí, tak tě to, vole, nenabíjí energii, ale saje ti to energii. No jasně, no. A extroverti to mají přesně obráceně. No jasně, no. Ale jako víš co, to je potřeba se vysrat na tady ty, vole, nálepky, protože... Jo, přesně tak. Prostě jsi ála, která umí malovat, umí psát věci, umí prostě hodně věcí. Umí hrát Dark Souls bez toho, aniž by si lokla za celou dobu, trojku i dvojku, Vašku. To já bych nedal. Víš, jak to je otravný. A to se, počkej, na počítači to hrála, ona nemá PlayStation. Takže hrála to na počítači, takže musela kroutit furt, když běhala kolem bose, tak musela takhle kroutit myší furt dokola. Takže alo, umíš malovat, umíš psát, jsi epic gamer. A koukáš se na mě, co víc bys chtěla? Víc už toho snad ani nejde. Jak ti to jde ve škole? Ve škole o tom se nebavíme tady. Je 27. srpna, o tom se nesmíš bavit. Za chvíli se jde do korona školy, dokážeš si to představit, kámo? Nechtěl bych to nikdy. Schopnu si s tím žebřík? Jo. Tak se... Tam ještě, tak co je? sebevražda time. Tak ještě víš. Tak ty králo. Já nechci žít. Jo, PC je nejlepší, ale je to nejlepší jenom do té doby, než zjistíš, že Bloodborne nejde hrát na kompu. Víš, tam? Tam spadnu. Seber věc. Tam jen krs, můjs, nepotřebuješ. Potřebuji. Koukni se dolů, tady běž. Tam skoč a potom skoč tady na tu věc. Tak a tam máš žebřík. Nois. Ve škole jsem měla 3 z matiky a z češtiny. Dostal jsem se na zdrávku. To jsi chtěla, jo? Víš co? A teďka... To je píčus, ty vole. Tak asi chtěla, když tam je, ne? Nemusela to chtít. Spousta lidí je tam, kam nechtěla. To je pravda, no. To je vlastně pravda, že hodně rodičů nutí. Tam chceš doleva. Cože? Tokyo Drift, tak hovado. Oj. Zasraný, ty vole. Mama mě chtěla šoupnout na obchodku. That makes me a sad panda. Sad panda. Já to už jsem tady taky jel. Já jsem z toho smutnej panda. That makes me a sad panda. Sexual harassment panda. Ten nejhorší. Takže alo. Tečka. By si měla založit ten Instagram, abys to mohla mít jako práci. Já jsem fakt myslel, že řekneš rodinu, ty vole. Já! Myslíš, že já bych něco takovýhleho řekl? 15letý holce. Když mě je 26 a nemám na rodinu ani žádný minimální pomyšlení. Chcete říct něco vtipnýho? Nebo já nevím, že to je vtipný, nebo smutný. Ale já jsem teprve minulý rok na jaře dodělal školu. To si nic neudělal. Tak to má prodlevu a musíš počkat až odepíšou taky, že jo? Tak já, ale... Vtf, o čem je řeš, nemám tušení, ale nelíbí se mi to. Proč? Prostě to byla odchovat na nebo zdrávka. Je to v pohodě, přesně tak. Pepe, surprise butt sex. Ale what the fuck, o čem je řeč? Nemám tušení, ale nelíbí se mi to. Asi to nebylo moc vtipný, Vašku. Ani zajímavý. Ale je to inženýr. K ničemu to nebude, ale je to inženýr. Bude ti to k něčemu? Mám status.
Jo, můžeš být jako ty lidi, s kterým jsem vozil jídlo. Jo. Jak jsem jí řekl, dobrý den třeba Pokorná, dobrý den paní Pokorná, inženýrka. Oh, pardon. Já se hluboce omlouvám. Ty vole. A takhle, a to je druhá ta. To je zajímavý, že nízký sebevědomí se může projevovat dvouma způsobama, viď? Buď, že musíš přesvědčovat všechny o tom, že jsi dobrý, anebo že říkáš o sobě, že nejseš dobrý, víš co? Chápeš to, jo? A Bobo je to samý. Oj. Takže alo, vykašli se na to, co všichni říkají. Ne, všichni. Nevykašli se na to, co já říkám. Potřebuješ moji validaci. Tady je hrozně moc sexuálně hrašivých pand. Ne. Tak se vyhýluj, abys nebyl s nima panda. Nice. No. A tady jako jsem, jo. Mám více tf. To ani nemusíš asi, Pepe. Jestli to je zajímavý úplně. Babičko, uvidíme se na druhé straně. Co to znamená? Co by to mohlo znamenat? Že jí radíš. Že já jsem babička? No, jsi babička. Radíš jí do života. To já jí nechci si jí trošku poradit, aby to je pravdu. A nevím, jestli jsem toho hodnej někomu radit vůbec. Že nejsem jediný, já si taky myslím. OK. Já myslím, ty vás jsem se podíval. Viděl jsem, jak se to hnulo, já myslím, že jsi skočil dolů. Ne. Nemám vůbec krst. Jak to, že ne, Pepe? To máš špatnou náladu z toho, že tě cenzurujou? Potkáte se v nebíčku? Vašku, jsou všude! Vašku, přehoď si na jednoruční, aby se mohl svýpovat. Vašku, vyhýluj se. Vašku, neumírej. Chceš poradit ještě s něčím? Chceš je brát takhle. Ne takhle. Takhle. Ideálně. Chceš kolu? Táhni, kurva! Já mám skleničku dole připravenou. Takže chceš kolu? Chci hodně. Dobrý. Vašku. Buff je. Ty vole, já to neumím číst. Svým gameplayem je buff. Ha! Ježíši Kriste, promiň. On všechny zabije. Ty vole, všechny zabije. Já jsem myslel, že do mě jde. Vašku! Pak ti nebudu moc prodávat věci. Tak to mě překvapil. Já jeho víc. Jaký naklánění? Vás mám bavit, jo, ty vole. Tak nepíšte a mluvte radši. Snad normální, ne. Píšte nahlas trošku. Speaking noises. Já jdu vždycky jako koto celý oběhnu, tyve, než najdu tu páku. Konečně už seš tady, už to bylo takový nepříjemný. Vole! Bezva! Kurva! Tady, mě tady spadly dolů. Hlavně polož jeden na stůl. Polož jeden na stůl! Tam, kam to chceš, tady. Víš, jaký to tady mám? Hrozný budík. Utři to!
menší okay, nehoda. Ok, speaking noises. Já jsem mu řekl, ať píšou na hlas. Píšou na hlas? Že se mi to nechce číst. Ale co mělo znamenat to naklánění, Vašku, sakra? To já vůbec nevím. Co jsi udělal, Vašku? To já vůbec nevím. Ok, speaking noises, ují. Ale prostě napiš trošku, prostě to napiš trošku víc nahlas, ne? Já tam mám svojí Pepsi, vole, v lednice. To já nevím. To je vůbec není cukr v tom. Mhm. Proto je to lepší. Ne. Jo. Nechá to používali ve válce. Jo. A Spartan. To je válečnej plyn. My to pijeme teďka. Jo. To je divný, že už dávno nejsem mrtvej. Potřebovali zbavit, tak to rozpustili do Pepsi. Jo, rozpustili to do Pepsi a tak. Tak se píše nahlas. Přesně tak. Slyšíš to, Vašku? Vidíš to? Vidíš to dostatečně nahlas? Právě, že mi to nepomůže. Nepomůže ti to? Ty tam jako nevidíš nebo co? Vidím tam, ale... Vašku, jsi slepej? Musím se koukat tam. Vašku, potřebuješ brejle? Vašku, vítej v mém světě. To já dělám. Že se koukám tam a tam. Ale já to nepotřebuji dělat, já jsem si sem přišel zahrát. Tak hraj. No, já radši chcípnu. No, já koukám. Přestaň to dělat, svině. O! Udělal bíž. Přesně tak, Álo, takhle se píše na hlas. Dobrý. Kunjaba. Kunjaba? Myslím, že je čas vyvětrat trošičku věc. Tuhle věc. Ona je to nezabije, ale když tam v jedný. Nedá jim to na jednu ráno? Aha. Kdo Pepe? Někdo tě reportnul, nebo ty reportuješ mě? Kdo jsou zmrdí? Já nevím, nikdo. Škoda, že nejdou zvětšit ty tečky, prej napsaný. Tak tam píš očka místo teček. Uvu. Napiš uvu. Já jsem zlubná panda, že tam musím mít, vole, znova mezi takových zmrtů. Tak si je odlákej. Proto takhle jsou všude kolem tebe. Víš co? A kdyby jsi zelotnul taky. Prostě běž pryč, oni půjdu za tebou. Že jo? Panda. You go! Proč bere dráhu? Výjiluj se. Nemůžu se teďka hýlovat. Michale, nekecej mi do toho. Nebo já tady prostě pojdu a už sem nejdu znovu. To si píš, že sem půjdeš. Jestli se chceš zbavit tý kledby. No hele, vidíš, alo, Pepe umí velký tečky. Tak kde berou tyhle ty emoty, Vašku? Jak to má Ála? Takže se zastřelí do ksichtu? Ne, to jsou brejle sluneční. A tohle to. A to by muselo být zvenčí ksichtu. No. Ne. Jo. Kámo. Nemůžeš mě to dělat. Ale... Výjiluj se neznamená, teďka hnedka začni chlastat. Neznamená to, okamžitě přestaň mě radit. To je... Okamžitě mě přestaň to je, radit. Přesuň svoji prioritu na zvýšení tvých zásahových přestaň bodů. Přestaň mi radit, jenom když se řeknu tak. Dobře, tak jo. Já prostě to budu jinak házet na tebe. Svůj neprogres. Tak to nikdo nechce. Koreáne. Řekl jsi Koreáne? Koreáne. Koreáne? Poučím se z minulých chyb a teďka se otočím doprava, tam bude páka. Já jsem to vždycky totiž obcházel, jak jde. Já se si všim.
A nekomentoval jsem na to, Vašku. Takhle jsem mohl jít úplnej. Musím říct, tam je páka, ty vole. No, jako bylo by to lepší, no. Ušetřil bys mi několikrát kol dokola. Několikrát kol dokola? Kol dokola několikrát. Kolem a kolem. Kde je berete tyhle ty epické věci? Vy si to hledat na Google a dávají ctrl. Já si myslím, že alt a číslo. Fakt? A to udělá takovýhle ksicht, jo? To nevím. Třeba měj sekvenci. Chce pojít, co tam je. No tak ty znaky jdou, že jo? Oči? Je tam prdel? Nevidím prdel. Ty králo, bylo včera v Preacherovi. Mám ti to říct, nebo ne? Ne, ne, říkaj mi to. Ty vole. To je hrozný seriál. Já ti řeknu jenom, o čem to bylo. Bylo to s Eugeneem a Glory Hallem. Znáte někdo? Dude, slow down. Znáte někdo Preachera? To by bylo pro tebe, Pepe, to je dost cursed. Seriál. Preacher. Na Netflixu. To je strašný, to je fakt strašný seriál. Jakože strašně dobrý, víš co. Ne jako strašně dobrý. Jako jde to, ale... Já ho mám hodně rád. Je tak strašný, až je dobrý. Víš, že to? Se na tom podílel Seth Rogen? Jo. Alo, nespí. Ale tam má stage spaní. Ne, Pepe má AKčko, bacha. Michal, znají Charlie the Unicorn? Jo, bavili. Jo? Panda si, Lama Swiss Heads. Myslíš? Ne. Ne? Ne. To je ale od něj, ne? To nevím. Není? Nevím. Michal... Prý ho viděl. Uhuj. To byl vlastně Charlie, kurva. Měš to nějak splně... Charlie... Zí. Jo, ty vole. Zí. Charlie non-believer. Počkej, a to byl... Co to tam bylo, co tam bylo za postavy, tam, jako? No... To byl Charlie ten jednorožec, tam byl, a ten no, byl v pohodě, jako jo? To byl v pohodě, byl takový to, že jo, takovej... pesimistický prostě. No ale nebyl to ten Magor. Ne. No pak tam byli, myslím, růžový a fialový jednorožec. Jo, další dva jednorožci. Charlie vždycky spal a oni šli obtěžovat, že jo. Candy Mountain, Candy Mountain, Candy Mountain. I'm the man behind the slaughter. Jako ty ve Lavi v Čepici to taky nebojíte. This is my blood kanál. Gorpit. Gorpit. Blood Dragon. Meat Dragon. Meat Dragon, to je taky věci prostě. Gorpit. Ty ksichty, vole, jak tam lítali. Jo. To byl nějaký baby hand vortex, nebo něco takového. To musím schrýt. Chceš, běž tam. Tam? Tam. Kromě. Ale... První levou. Ten se tady opaluje jenom. Doleva? You're free. How on earth? Neměl by páčit. Patient drawing. Mind and power of the overmind. A pak srdíčka, Pepe, to vůbec nedává smysl. Alo, ukáž, pošle ještě nějaký obrázek. Jak bylo to trvá něco takhle namalovat? Jak dlouho to může trvat? Co si myslíš, Veno?
Já tomu nerozumím. Já jsem se, kdy to bylo? Bylo to včera? Magic Twinder. Tak a podívej, jestli můžu, co potřebuješ na to, aby jsi upgradenul ten meč. 2000 a Twinkling Titanendu máš 3 prdele. Und máš hodně těch, takže bys je mohl dát pak na jednu tím sweepem, když si to vylepšíš. To je dobrý, ne, Vašku? Výborný, ale já jsem se chtěl ještě něco podívat. Já si Pepe, dám... to je podpásovka. Well. Za potvrzení sere ten zvuk. Co to? Chtěl jsem se podívat. 50 síly. Síly, dobrý. Já jsem se jmenoval Oscara Dark Souls 1, ale nepovedlo se mi helma, celkově je to, no, není moc dobrý. Ale tam vždycky narve takových emocí do toho jejího psaní, víš co. Alo! Jak nepovedla? Trošičku tady to je jako špižatý víc než ve hře, ale jako to je úplně jedno, že to je víc než ve hře. Víš jako co to spíš vypadá? To vypadá jako Alvaset. Dvakrát to udělal? Třikrát. Třikrát? Můžu ještě. Maximum je plus 5, ne, když je Twinkling Titanite. Víš jak vypadá Alvaset, Alo? Není můj být. Alo? Přiznej to, že umíš hezky malovat. Tak to vypadá jako Alvaset helma. Počkej, skláním si. Kecám. Jak vypadá Alvaset? Alvaset. Dark Souls 3. Ta má tu helmu takovou větší. Ne, jak ty obrázky normální. Ten se mi dost líbí, ten set. To budu mít na 5. To vypadá libově. Michale. Fuck? Yeah. Ty máš i slab? Měl bys mít slab. Slab? Titanite slab. To není potřeba. Má to velký ten chránič, potřebuješ na plus 5. Nepotřebuji. Dobře no. Tak to víš líp než já. No. Nevím jestli to je. Ale šlo to, jenom duše mi chyběly. Tak to jde na plus 10? Ne. Tak asi... no tak to Pepe není moc velká pochvala, že umí líp než všichni mi dohromady. To umí mnohem líp než všichni mi dohromady. Mě jsi neviděl malovat. Neříkej mi, co... Vašku, jak ty umíš malovat, ty vole? No, tohle to je Alvaset. Musím něco opravit. To má vysoký ten chránič na ten ksicht. Musím něco opravit. Je to potřeba, já nevím, jak to poznám. No, není, to má 390, jako můžeš, to, nechci to, můžeš nechci opravit, to. Jako víč, ale jako víč, co... Let's kill some bitches. Třeba bys mohl vzít i štít, třeba by ti pomohl něčem. Ne. Ne. Blé. Ale myslím, že... Já nevím. No už nechci být. Father figure. Ne, ne, to ani ne, ale prostě... Děkuji za kritiku. Já nevím, ani nevím, jestli jsem nějakou kritiku řekl. Řekl jsem, že to vypadá trošičku jinak než tam, no to je pravda. Ale Alva Armor je taky dobrý set. Ala Armor. Faram udělala. Ale pošleme ještě jednou ten Faram set, prosím tě, ten vypadá libově. To je můj nejoblíbenější. To je fakt můj nejoblíbenější armor.
ale on používá snad určitě Darksoul stolice. Že jo, mně se taky hrozně líbí. On je taková hrozně jakoby stříbrná, hrozně se leskne. Vypadá fakt libově. I celý ten set takový vypadá dobře jak svině. Není kunda vše, co se bliští, Michal. To máš pravdu asi. Na to nemůžu nic říct. To je staré moudro. Mm-hmm. Tady ten Faram set, ten vypadá libově jak svině. Tak pojďte. To se mi líbí dost. Myslíte, že se vás bojím? Ten mám hodně rád. Vy. Ale musíš si to, musíš to... přiznat si... Fucking house. Že... jsi v tom dobrá. A flexni s tím. Na Instagramu ideálně. Cože? Jo. Cože? Počkej. Nevím, vole. Jak to jsi nedával damage? Nevím, ale děje se mi to. Byl nějaký divný úplně. Hej, ty vole, proč mi to zase nejde? Na disu. Protože na Instagramu je víc, álo. Tam je neomezeně lidí. Protože, Vašku, umění nemá žádnou bariéru jazykovou ani takhle. Chápeš to? Mm. To je celosvětový. Jak to, že nemám booty? Booty? Máš? Mám. Nebo jako ta sukenice... jako bože. Sukně se používá jako nebo počítá jako booty. Na Discordu je 5 lidí nebo kolik. Bůh nepomůže, přesně tak, tady na tom streamu ne. Jaká ty to, taky jsem to chtěl říct něco takového. Soon the Overmind will take over. To je Vašku Stark. Jednička, ale. Tam je Overmind. Já mám ještě další dvě. Co další dvě? Jako kanály Discordový? Na Instagramu je víc. Na Instagramu je neomezeně lidí. Není to pravda, Michale. Myslíš, že tam omezeně lidí? Ale v tu chvíli, kdy to začne být omezený, tak už bude ale těžce za vodou. To je pravda. Že jo. Kdy nebude stačit dostatek lidí, vole, tak... No, no. Až nebude stačit dostatek lidí. To, tak to není věta. Slova a věty. Taky se mi dostává, neboj. Posledně jsme tady řešili, jak většina z nás neumí mluvit česky už. A že hledají to, že napadne anglický slovo vždycky a nevědí, jak to říct česky. Nebo věc, víš co. Nejsme sami. I já bych tu češtinu zrušil. Že jo, angličtinu všude. Stejně na všem už je to napsané všechno anglicky, Vašku. Všechno, vole, hele, v Evropě je jediná země, která mluví anglicky, že? Už, poslouchej. Ty seš rasistická normálně. Negramotnost, víš co? V Evropě je jediná země, která mluví anglicky, že? Už není ani v Evropské unii, jo. Ještě jednou, cože? V Evropě je jediná země, v které se mluví anglicky. Mm-hmm. A už ani není v Evropské unii. Ano. A stejně se v Evropské unii všichni dorozumívají anglicky. No jasně, no. Jakoby v různých sněmech. Hmm. No protože to je tak jednoduchý jazyk na naučení a zní dobře prostě, víš co. A všechno nějaký... v něm je prostě. No jasně, no. Je nějaký jazyk, který se dá líp naučit než angličtina, ty vole. To se asi úplně těžce celkem posuzuje. Hmm. Jinak shit máš v té místnosti tam. V jaký místnosti? No tak aspoň nevím, co musím. Ne, to proskočíš dál. Tak proskoč to. Oh shit. Let's go. Už jsme jí četli, álo. Tvojí angličtinu. Že to si bolí to číst. Jenom trochu, ale. Michal. Já jsem se těšil na mojí Pepsi.
A nedostalo se ti. Ne. Dostal jsi lepší? Ne. Dostal jsi bez cukru? Hrozně mi chybí cukr teďka. Chtěl bych svoji Pepsi. Máš kritický nedostatek cukru teďka zrovna? Jo. Kolik je tak hodin? 10:45. Co bude kouřovat za chvíli? This is so sad, gamers. Jdu si vzít milk. He was child and I was crying. Co s tím, teďka to přelož do češtiny, co si s tím chtěla říct, Álo? Crying z velkým cu. To bylo naschvál nebo omylem? To mají Němci nějak, ne? Co mají? Velký písmena u podstatných jmen. Ty vole, jo, no. Že jo? Pravda. Němci mají velký písmena u podstatných jmen. Das Hund, ne to je Der Hund, Die Katze. A Hund je s velkým, jo? No. To je hrozný. Já myslím, že jo, no. Já si právě já taky myslím, že jsme se něco takového učili, to je hrozný shit. Němčina je strašný jazyk. OK, mám milk, mám Pepsi. Uděláš si... Á, to ani neříkej! Uděláš si smoothie. Ne. Nedělej si smoothie. Hnědý smoothie. Nechci, aby to vzniklo. Ale protože je nejlepší. Protože Coca-Cola je fake Pepsi. Aha. Pepsi bez cukru je mnohem lepší než cola bez cukru. Ale... To není cola ani Pepsi, to se bavíš úplně o nějakých prostě věcích, které by neměly nikdy existovat. Aha, jasně no. Tak si buď tlustej, Vašku. No. Vážíš 63 nebo kolik, vole. Kolik vážíš? No, nevím, ale 65 kilo jsem v životě neměl. To si děláš kozy, kámo. Neměl jsi 65 nikdy. No. To jsem furt o 10 kilo těžší než ty. Já jsem chvíli byl o 20. Možná i o víc? Když jsem měl těch 90? Ne, já už mám, vole, od 5. třídy stejně. Ne, to ne, to, tak od 9. Ty krám. Pojďte, já tady prej na vás čekám. Prej to dobrý plán udělat si z toho Chocomix. Není! Já jsem říkal, piju všechno, prej. Oh, triple kill. No, oni jsou takový kurvy, oni prostě přijdu vody nikat. Kde tady plán? Já musím volat to. Furt ty můžeš oběhnout. Všechno. Já vole, já chci zabít. Já vím jak na to už. Já ti jenom říkám, jenom tak to řeknu. Ne, vlastně ty můžeš udělat progres tady úplně. Tady není potřeba, když jsi měl tam tu věc. To je pravda. Aspoň myslím teda. Takže když půjdu tudy, tak se někam dostanu. To máme skoro stejný. Já vážím pořád stejně už 3 roky. Tak to je podobný jako 15 let. No. A Pepe, já nevážím. Ty se vznášíš? Pepe, takže ty jsi přikurtovaný k židli, abys neodletěl. Všechny tělesa ve vesmíru mají hmotnost, kromě Pepeho. Jo, Pepe. Kámo, ale podle toho, co jsem viděl, tak Pepe váží, tak nevím. 45? Možná 50? Kolik vážíš, Pepe? Přiznej se. To mi připomnělo moje sny. Pepe, ale víte, Pepe je balovanek, to mi OK, jdu se zvášit brbuf. Bych nechtěl být... To musí být hrozně dávno sen, že seš balonek a letíš prostě. Jako Jerry. To nechceš, ty vole. Nechaj mě tam zabíjem jejich početní převaha. No právě no. Ono jich je tady hodně. A ono to úplně pomalu jako projít nejde, protože tam vlezeš do té místnosti. Jo, to jsem ti chtěl vlastně říct, že... Ty seš tady jenom kvůli tomu, aby ses teoreticky zbavil krsu. Jo? No, to je dobře. A chceš říct, kam přesně máš jít? Ne. Aby ses toho zbavil? Ne. Nechceš. Protože je to kousek.
Já... Aby se toho teoreticky zbavil, tak to řekni. Co to znamená? Protože tady je jeden obchodní kousek, který možná prodává tu věc. Ale nejsem si z toho prostě nejistý. Myslím, že by mohl. Kdybych se teoreticky zbavil. Velmi so surprising. Tak povídej, povídej Pepe. Jsem se napnutý jak svině. Čekám na číslo. ...66,6? Kolik měříš? 220. On je takový... Brbru se změřím, nevím, brbru se změřím. 666? On je demon. No, jasný. Okej. Okay. Pepe je demon. Nice. Pomaličku, polehoučku. I'm not even thick. Ty bys chtěl být thick? Mein... Name? Jak je jméno německy? Name? Name? Jo? Ist Alena. Und ich bin... 15 Jahre alt. Nice. jak dlouho nepsala, víš co? Jak dlouho ti to trvalo se strojit, álo? Počkej, tak to spočítáme. Ne, co jsem udělal? Ruše. To álo, co jsem to provedl? Ne. Tak. Já jsem tam viděl hodiny vedle toho. Tak jsem to zmáčknul. Dá ti timeout. Alo, promiň. Kámo, tak to si na to vezme osobně. Na 600 sekund, chápeš to? Ne, já viděl, čím já tady vidím hodiny, víš co? Takže tam bude napsaný, kolik to bylo poustnutý, ne? Abych se podíval. Na to, na rozmezí. A ono jí to smaže všechno. Jako to není zase tak jako ta hrozná tragédie, že to smaže předchozí zprávy. Nejsou tam odkazy teda na to. Na funart. Já vím, že jsem boomer. Až že nejsem boomer. Že couvám. Ne. Teďka couvám. Teďka couváš. A pak progresuje tohleto. Degres? Jo. Je to tak? To se děje. Warum hast du das Getang? Co to je? Co je Getang? To si musím přeložit. Proč to udělal, ne? Co je kurva Getang? English. Why did you do that? Jo, přesně tak. Počkej, alo. Ne. Ježíši Kriste, tak. A tady chci němčinu. Kurz němčiny s Michalem Vondráškem. Unfall. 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 Scheiße. Sorry, I don't speak Hitler. Unfall. To jak se to bojí toho překladání věcí, to jak... Dneska mě strašně nasrala solky, ty vole. To je šíleně. Kámo, to ani nejde vysvětlit, to by si fakt musel přečíst. But I don't speak freedom. Jak tě nasrala. Ty vole. Prostě...
Ustoupaj, ustoupaj. Její šílená nechápavost, vole, je hrozně vyčerpávající. Čeho, angličtiny? Angličtiny, nebo, věcí, nebo slov, nevím. Života. Vole. Já nevím, o co jde. Můžete toho nechat? Tohle je tak hrozně nefér. Je to nefér. To ani ty vole prostě nenahradí to, jak vypadá ty vole. Prostě. Das macht. Tak třeba proto, víš co? To nedělá. Co? To nedělá. Co? To nedělá. To nedělá. Co to nedělá? To nedělá. Zeptej se mě, řekni to ještě jednou, třeba to pochopím. To nedělá. Na tom nezáleží. Aha, já myslím, že to znamená, že to nedělá. To nezáleží. Ty krávo. To nedělá. Myslím, že to je, kápej. Mně to došlo, jo. Už potom. Já nevěděl, jestli mluvíš o Ale nebo o ten tvý... Saoki. Nagasaki. Ale za to má, vole, jednorožce vyrobenýho z růží. Úplně šílenýho. Od jakýho simpa ho dostala? To, nevím, to mě nezajímalo. Od tebe. Co je největší. Poslal do Japonska. Kámo, ale to počítej, to musíš vidět. Tady nikdo nevidí progres, Pepe. Nebo nic se totiž neděje, vole. Tak to proběhni. Zkus to proběhnout. Já ti řeknu kam. Vaškovi lapálie s Japonkou. Co to bylo, Vašku? Co? To je hrozně jaké Japonka, větě. Tak je bílá. Právě, že na to nevypadá úplně, vypadá dost jak pozápadněná Japonka. Vypadá jako spíš... A čím na tu nechutnou pihu tady? To je nechutnou pihu, Vašek, ty vole. Ukaž Álo. To nedělá. Co? To nedělá. Co? To nedělá. To nedělá. Co to nedělá? To nedělá. Zeptej se mě, řekni to ještě jednou, třeba to pochopím. To nedělá. Na tom nezáleží. Aha. Myslím, že to znamená, že to nedělá. To nezáleží. Bože, ty vole. Trošku fejlíček. Němčin. Es ist ein... Grossartiges Video. Grossartiges. Co je vašku Grossartiges? To znamená, že máš... Ale to mluvíš z hlavy takhle? Velkej... Je to skvělé video. Gross. Gross je hodně velký. Gross? Gross. Řekněte U. One of the basic pieces of furniture. A chair is a type of a seat. Its primary features are two pieces of durable metal. Cože? Material. A jo. Pepe, nechcem vědět definici židle. On to má snad uložený někde v notepadu, jenom to jsem vždycky to... Doleva do té místnosti. Ty tam stejně vlastně musíš jít, abys mohl jít dál. To není jenom kvůli tomu, ty tam musíš jít... Doleva, do té místnosti. A rychle zdraj tam do toho krbu, dovnitř do toho krbu. Tam je žebřík. Nahoru. Rychle. A možná, že tě zabijou krz komín, ale možná taky ne. O! Viděl jsi jiskry, to bylo těsně. A běž doleva. Nezabíjej ho! Pokecej s ním. Jestli ho zabiješ, tak nehraju. Ich möchte Deutsch schreiben. Že chce psát německy. Jo. Chce? Myslím. Nejsem si úplně jistý.
Co je OWO? Jaký je rozdíl mezi UWO? Have curse broken. No him. Cože? Musím mít, že? A můžeš mít? Musím mít. No, tak já mu nepotím humanita. Tak to jo. No, jsem chytročlověk. No, ty jsi zrovna bulží, bulží. Proč jsi... Mám životy. Čus i ten, ještě ukaž, co má, co prodává. Jsem tam byl teď. Deutsch ist gut? Jo, byl jsi tam, transientka. Dobrý. Dal ti prsten? Nebo dal ti věc? Ne. Určitě ne, podívej se do klíčových itemů. Klíčových? No, jsem. A tam máš klíče. Dolu. Co je? Klíčové itemy. No. Byly tam New Londo Runes? Ne. Tak to je divný, počkej. Zabíj to? Zabíj ho! Nezabíjej ho! I'm gone. Jde tam celkem... Vašku, já musím jít na záchod. Chceš tu kolu, jo? Kouřová. Kouřová? Tak chvíli pauza. Pauza. Já... 5 minut. 5 minut pauza. Dáme si 5 minut lidi a... Dneska jsme hráno lidi, no, ano. A koukejte do hlínut, aby mě nezabili ghosts. What's up, guys? What's up, guys? Dobrý. Co děláš? Ghosts.
Essen is good. What up, gamers? Malý vajíčko. Dobrý večer. Aha, ty králo. A tam je koudelnice. Zrhej dolů. Nebo pryč odsaď? Můžeš pryč odsaď. Hezký večer, slečno malý vajíčko. Ještě potřebuji dát jednu věc. A i smradlavá ponožka. Oh my goodness! Fucking... Smradlavá ponožka. Vašku, oni chodí v tom, ve stádech. Vždycky sem přijdou. Ještě tam potřebuji jednou. Dům vždycky přitáhne takových lidí. Míšolo. Fakt, že jo, vidím dobře. Míšolo. Tak ahoj, Důmolo. Vítejte v pekle. Jo. Tady byla 3 hodiny. Pekle u tebe. Jako to už tam nemusíš chodit, víš co? Já tam potřebuju. Můžeš tam chodit. Potřebuješ? Vyloženě potřebuješ. No. Máš tam osobní vendetu. Ne, nebudu zabíjet. Tak co tam potřebuješ? Item. Vás to neposlalo k Ávovi? He? Jo. Jo, ty jsi někoho hostoval, jo? Můžeme jít dolů, prosím? Poslalo, ale píše tu, že je offline. Tak to je možná o něco lepší tady, než se... Ty fakt děláš pozadu, teďka zdával, dělal pozadu, otočky. Moonwalk. Brrrr. Děkuji, Důme. Zítra, Vašku, zítra, už možná budu mít subscribe tlačítko, když dá Bůh. Kolik stojí? A budou... Litr. Co stojí litr? Abych já ho mohl mít, protože budu muset na úřadě zaplatit litr. Za živnosťák. Takže mě stojí litr. To než vydělám, to mě bude trvat tak rok, kámo. Zpátky. Řekni mi o tom. To je jakože volná živnost? Jo. Na to nemusíš mít vůbec nic. Ještě by jo. Ty máš Důme, ty máš už tlačítko Důme. Nejseš prokletej, ty jim neděláš nic. Mně to nedošlo. To nedošlo. Zvyklý na prokletí. Můžeš utíkat, anebo už týden. A nemá živnosták, jo? Nebo jak ty to máš udělaný? Trošičku mě vzdělej za to. Jako pleba, který ho ještě nemá. Pave za mě vzdělával na tohle téma. Protože ten už ho má dávno. Mám tam živnost rodičů. No, on to má taky snad. Na někoho jiného myslím. Že to má. Počkej, to by nebylo 18 ještě, nebo jo? Protože jinak to ani mít nemůžeš vlastně, že jo? To musíš mít na někoho, komu je 18. Živnost asi nedají člověkovi pod 18, co? Nebo jo? Myslím, že se jde nějak to, že rodiči ti můžou něco podepsat, jakože seš... no prostě tě splnoletně, jakoby. Příživnostník. Ne, nemůžu. Noise. Green tit shard. Keep rolling. Já jsem chtěl doprava, ale to je jedno, vole. To je špatná cesta, 5400, tady už nic není teda. Je. Ale nemusíš sem chodit. Dobře, tak já jdu jinam, tady mě to nebaví už. Posledně si zazvonil druhý zvon. Což znamená, že se něco stalo, Vašku. Brána se mi otevřela. Dva špekouni udělali. To je tudy. To ují. Tudy. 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 Jsem na toho mít. Where is going to roll me? Tudy. Ne. Ne? Druhý nahoře. Druhý nahoře? Nepokudně si musíš tam napsat svého zákonného zástupce. Jo no. To už mě bohužel bylo.
dlouho, až před dlouhou dobou. Hmm. Před 8 rokama. Jsi ancient one. Jsem ancient one? Já si kámo někdy úplně řeknu, když vidím jako hrozně starý lidi. Mmm, ancient one. Ty kámo. Ancient one. Má ancient knowledge? Většinou nemá. To je má. Plagočíny. K ničemu. Ancient one. Tudy? A pak rovná se papu, dva, a pak jo, a pak jedna. A pak tři rovná se přesun. A pak tři. Jsme rádi, že nám vždycky k tomu dáš, Alo, tu legendu. K tomu a pak. To jenom... Kurva, co to je? To vůbec nepoznám, tuhle písničku. To asi dostanu zprcáno, protože jiné to. Když si něco knětku, nebudu zpátky. Milý zlatý. Dobře, milý zlatý. Get a Rick Roll, bitch. A kurva! A jo, never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. Fuck yeah. Rick je nejlepší boss. Mám mu to dát? Dej mu to, ty vole. Tady máš? Ty vole. Dobrá práce. Magnificent! You won't be disappointed! Myslím, že jsi víc nadšený než on z toho. Nemáš twinkle twinkle. Twinkle, little star. Gracious? Jdu správně? Ty jsi ho zabil tohodle? Vlastně, nevím, nikdo se nebyl. To je úplně jasný. Můžeš tu jít. Forest of... Motherfucking... Fliegensfrof. Fliegenfrogen? Black Forest of Fliegensdorf. On the mountain of Flugenflav. Mech! Živej mech! Zapal to, Vašku. Vašku, z nich padají, víš co? Mechy. Když můžeš nafarmit, z tohohle ti toho nepadlo. Ale můžeš si z nich docela dobře nafarmit mechy. Na Blightown, kam už nemusíš jít, takže... Garden of Eden. Bleeden? Mech. Který to bude? Purple. Mech. Mech. Blightown. Blightown. Protože tak vtipný. Když to napíše tak jak se to čte. Blightown. Blightown is the best town. Co si o tom myslíš, Vašku? Michale, já jsem ti chtěl říct dole, že já... Michale, tohle je Pejsan Contraption. Já jsem chtěl říct... Já mluvím teďka! Ne, já ti říkám tajemství. Ale já na to přijdu sám. Čuskundus z Darfnafe. Teďka se to sem nějak hrne. Kde jste všichni byli, přiznejte se. Najednou se sem všichni přišel najednou. Oni někde byli beze mě, Vašku. Já jsem na to úplně přišel. He? Dávaj malej damage tyhle ty. Ale dávaj ho daleko. Co jsi říkal? Já už nevím, já jsem. Něco nepodstatného. Ty mě pořád skáčeš do ksichtu. Já tady byl celou dobu, co to máš, ty zmrt. Ty zmrt jeden. Tak tobě asi nemluvím, Pepe. Jo, nevtírej se. Vypnul jsem dvou streamerům 3 suby a došly prachy. A co mě, ty vole? Dobrý den. Dobrý den, pane gigant. Oh! Skoro na... Kámo, dej si to do dvou rukou a máš ho na one shot. To jich je víc? Cože ne? Tak už je mrtvý, tak... Mm-hmm. Ne, není jich tady víc. One shot. To jsi epic gamer. Za chvíli budeš mrtvý epic gamer, ale...
FNAFe, kde bereš takovýho keše, ty vole? Co to tam bylo za žlutou věc? On tě jí, on tě jí! Furt tě jí! Přesně, jo, přesně. Nazgul skáče v lese, jak Magro potom co seže strom, víš co? To je hodně šitový Nazgul teda. Já nechci být strom ve mně. Nechceš být strom v tobě? Nechci jít pán. Tohle, to je lehkej pán. Elite Knight. Mech. Je víc epic než ty. To jsme řešili. Koukni do peněženky, to znamená, že to byly moje peníze, takže teďka mám prázdnou peněženku. Máš v peněžence záporně peněz. Sakra. Pong. To je strašně silný tenhle meč, ty vole. Je v pohodě. Je, no. Lepší než Cvajandr, protože je rychlejší prostě. Ale Cvajandr je prostě Cvajandr. A nezasekáváš se s ním úplně všude. Je to nějaký otvor? Bych musel i myška, abych se tam dostal. Mm-hmm. To jsem ale já. Jsi Míša. Cvajhendr. Cože? Nebo jak to tam psal? Tady? No. Ještě nějaký rak. Míšolo. Míšolo. Moonlight Butterfly. Zabíš bose, Vašku. Noise. To jste měli s výbornou rajskou. Nechť mi chutná. Tak nech ti chutná i ode mě. Vidíš, ten nepotřebuje nikoho jinýho. Ten si sám popřeje dobrou chuť. Schválně, na kolik ranou budeš mít, ty vole. Můžeš nebejt takový motýl zasranej, ty vole. Já myslím, že úplně nemůže nebejt motýl. Jak to takhle epicky dodžnul, ty vole, to se mi nikdy nepovedlo. Mě ještě netrefil. No. Tohle to mi vždycky naloží jak svině. No. Ne. Ani jednou netrefil, ty vole. Proč jsi lepší v Dark Souls než já? Ty králo. 4 rány, ty vole. Chudák, ty vole. Moonlight Butterfly, fuck. Když Doom někoho potřebuje. Tak jde. A ten pán se jmenuje Doom? Ne, to je Slayer. Doom... Nějakej Slayer se jmenuje. Doom Slayer? No, teď jsem přišel. Jo. Ten pán v obleku toho... Master Chiefa. Master Chefa. Master Chief. Jo, to je z Halo. Ten hlavní. Proč si myslím, že to neříkáš upřímně, Pepe? Bravo. Watchtower, basement key. K čemu to vůbec je? Ježiš, to je k tomu, to je zbytečný dost. To je André druhej. André the second. Tam si to zničil. Byla to jenom krabice, je to dobrý. Jinak jmenu tohle tvoje série, už to asi víc se jmenuje Armenian Souls. Potěšující. Box of Cox. Cox anebo Cox. Kokainu nebo penisů? Nebo ozubených koleček. Nebo ozubených koleček. Výborné jídlo, opadlo.
Jak jsi zovařil sám? Že jsi to objednal a potom jsi to ohřál? To se dá považovat. To je na tobě. To, co chci nejvíc, tak to budu mít, jo. Tak o celý les už tady, nebo co? Ale je zpátky hloudé. Cože jsi, cože? To už je celý les. Může a nemusí. Ty krávo! Ne, počkej, kde to vlastně je? A Vašku! Tady to je. Vašek zabil živostrom. A za ním? He gone. He gone. A. Tady jsou nejhorší. Pong. Teoreticky nejseš daleko od bossa. Dalšího. Ale pořádnýho. Míša plus Vašek rovná se nikdy dobyvatel? Co to znamená? Jako ta hra dobyvatel? Nevím. Ale nevím, jestli tenhle rok musím doplatit. Že jo? Nevím, jestli to je matematicky správný. Ano, dobyvatel. Jako, jestli se ptáš, jestli to hrajem někdy, tak odpověď je ne. Jestli si to někdy zahrajem, odpověď je pravděpodobně ne. Odpověď je, mám to v telefonu. Máš to v telefonu? Hrál jsem to na svatbě. Ne! Hrál jsem to na svatbě? Yeah. Ty, jak jsi tam byl z Johy? Yeah. Kurva. Co je, to ti spadlo no, si jdeme? Vol s tím, no. Já jsem to je jenom Green Blossom, Vašku. No jo, ale tak je to item, že jo. No jako je, to je. No to má nohy. To je hrozně ošklivý ze spoda. Víš, že to lítá? Lepší než ze zhora. Jaké znalosti máte? Po České republice špatný ze znalosti. Ze spoda by se s tím dalo něco podniknout. Třeba to osmažit? Ne. Ale jaký to je AFK teďka? Ne, počkej, AFK 3 přesun, dobrý. Jsem pochopil. Ty jejich hairlines. Bičus. Jsou gracious, ne? To on říkal gracious hairline. Pepe, nezáviď. Taky tě to čeká určitě. Počkej pár let. Gracious hairline. Jsem to říkal. Já se na to nemůžu koukat. Jo. Na ten chat? Ne, na můj hairline. Ty vole. Tak s tím něco udělej. No, třeba bych se mohl učesat. Wolfring? Co pak dělá? To bylo v načítání. Co mi tam jo. Bylo. Tam je totiž random item. Mám to jumpnout. Zda se mi to neumychali víc silnější než Vašek. Je to lehčí, don't you? Ten je lehčí. Vašek je lehčí o 10 kilo. Takže se ti to asi nezdá. Podívej na ten Vaškův krk. Ty píče, vysr se na můj krk. V pohodě krk. Mohl bys něco udělat. Chceš říct co? Musím se nějak zkontrapčit. Nek. Já to přijdu. Máš neck s dvěma co, Vašku? Long neck a fat neck. Viděl přišel na to ty? Sám, jo? Ne, asi. Nikdy jsi to nevěděl? Ne, nikdy jsem to nehrál. Hala, level up. Jo, pěkný vrátka, jsou, viď? Ale jak krzně, al. Teďka to utratil, takže ne. Nech Vaška hodinku volat s Pepem. Ne, Vašek je... Ne, není. Vašek je... imunní vůči Pepeho koraptu. Nemá rezisty. Může se tam ale dostat i zadarmo.
A jak můžu zaplatit? Andrej má tu věc. Já za ním nejdu, jak můžu tady zaplatit? Musíš si koupit tu věc od Andreho za 20 tisíc. A zadarmo? Zadarmo, víš, kdo byla Hydra? Kousek. A taky bys, jo, tam běž, tam běž zpátky jakoby k Andrému. FNAF se tady zase vyskyt. Gracious? Gracious? Tam jsi byl? Nebyl. Nebo byl? Jo, byl, ty jsi se seděl u toho. A já ti řeknu, kde máš zatočit, Vašku. Gracious U? U je nejvíc Gracious. Vašku, víš, co dělá síl za zvuky? Počkej. Ne, něco mnohem lepšího. Tak mi to řekni. Chceš to ukázat spíš? Ukaž mi to. Já Vaškovi ukážu seal noises. Ne. To je něco lepšího mnohem. Jdu správně? Ne, zpátky. A drž se na pravý straně. Simon and Joe. Simon and Joe. Jo, a dolů. Proto mám vyplay unblock. Seal noises coming straight to you. Brrrr, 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 brrrr. To byl seal, to byl opravdu nový seal. I always feel alone on... Brrrr. I feel alone when I do this. Do it with me, please. All you have to do is puff up your cheeks and go. Ring, ring. You're doing it. You're all doing it. Oh! Ring, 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 ring. To je nejlepší 3 minuty mýho života. Thank you. Co jsi mi to udělal, ty vole? I'm a seal and I'm trapped in an ice cave. You have to rescue me. Break! To je nejvíc epický, kámo. A hraju to GTAčko. No jasně. Seal noises. Takhle vypadají dobrý streameři. Aha. Ne jak já. Jako jo, no. Tak proti Cat Girls nemůžu dělat nic, Vašku. Tu vyvinul Elon. Právě. A proti tomu nemůžu nic. Dude. Kdo má rád zeleninku, alo? Já bych si dal zeleninku. Dal by si zeleninku? Jasně. Taky jsem měl zeleninku. Já bych byl zeleninkou nepohodný. Že jo. Vašku, tady máš potenciál se získat druhou nejlepší zbraň. Michale, nauč se to slovo už, ty vole. Potenciál? No. Potenciál? No. A nic jiného? Ne, škoda, kámo. Kdybys dostal tu jeho, to je fakt... A co jsem pro to měl udělat? Pro co? Abych dostal. Mít štěstí? Tak to neovlivním. To bylo jasný rovnou, že to nedostanu. Můžu jít do jeskyně? Potenciál anál. Můžeš. Chceš mít potenciální anál? Potenciálně. Já to fakt to slovo neumím, kámo. Potenciálně. Vašku. Grasscrest Shield je dobrý shield. Já, ale na štíty seru. Ale. To je štít přesně pro tebe. Jak vidíš, tak není. Ne. To je štít pro ty, co seru na štíty. To je přesně on. Grasscrest Shield. Veš. Tak, čtvereček.
slightly boost stamina recovery. A můžeš ho nosit na zádech a máš ten. Co jsi to provedla, Alo? To je celkem... Ne, dobrý. Jaký je opak slightly? Slightly je málo, plentifully. Plentifully? Plentifully. Máš plentifully? Plentifully. Máš nějaký plentifully, Vašku? Greetings, Mr. Dragon. Valley of Drakes, tady už jsi byl, Vašku. Pamatuješ? Ne. Když jsi byl z Blighttownu. Ne, musím spadnout dolů. Tak je drak, ne. Děláš jako, kdyby to někomu vadilo. Ale mě to vadí, ale ty vole. Ale Vašku, Doom byl. Míšola. Míšolo. Co děláš? Co? Viděli jste to? Děláš, jako kdybych nikdy něco dělal. On je úchylnej. Proč nemůže být kurva ten vejtah až za tím savem, že bych třeba nemusel... Rape on stream U. Proč nehrajem GTAčko? Protože mě to nechci hrát? Chtěj to hrát. To nehrála GTAčko, ale jen tak mimochodem. Ne. Ne. Přišlo dosti jako to GTAčko. Bylo Yakuza. To japonský GTA. Michael's GTA 5, kerej? Který tam je Michael? Jo, to je ten, jak má tu rodinu. A ten barák velký, to je Michael. Ty jsi to nehrál? Ty jsi nehrál to? Protože Dark Souls je lepší než GTA, že jo, já si taky myslím. Ale dobře, ale tak to... Místo LOLka? Nebo s LOLkem. Nevím jak... LOLko v GTAčku? GTA of Legends. Legends of GTA. League of GTA. To byla prdel, ty vole, jak jsme jezdili po těch skalách. Ale jo, to byla, ale to je... To jsme dělali? Právě. To je pravda. Jakmile už tohle to děláš, tak prostě to už je... To už udělal. Dragon Scale. Tak tam se mi nechce, to je hrozně daleko. Chceš říct tu cestu teda? Jakou cestu? No, jak jsem ti chtěl původně. Proto jsi tady. Bys zpátky prostě, bys zpátky. Co tady? Kdo v single ani nehrál na streamu, pokud nechceš. Kvůli těm slovům, co tam říká Lamar. Na N. A je tam i G tam je, myslím. G. E. R tam je v tom slově. Great. Aha. Gracious. Gracious. Počít. To když to je ve hře a říkají to, černí lidi. Co to je za slovo? Fakt nevím. Je to ve slově negramot. Jo, aha. No dobře, no. Myslím, že... Když se něco naznačuje, tak se používá to první písmenko. Say trigger, but to replace through with no. To je trigger? Počkej, fakt? Ne. Počkej. Jo, tr. Just say. Nrigr. Ala už zase. Ala chytne každou věc, tak musí klipnout hnedka. Míšola. Míšolo. Co děláš? Jakmile někdo na streamu udělá chybu, tak Ala tam hnedka je. To je správný. S klipem, jo no. Je Vašek taky Transformer? O! Twinkle, twinkle? Dva! Kámo, můžeš vylepšit znova? Běž dolů. Jestli chceš tu cestu zadarmo, teda, no. Jo. Mně to hrozně přišlo divný, když jsem řekl cestu zadarmo. Co se má transformovat, Vašek?
V Homodě? V Homodě? Co teď? No, jdeš tam, ale... Kudy? Ale, no, ale... Kudy? Tudy? Kudy? Kudy? Prostě kudy? To je. Píčus. Možná něco, co nám chceš říct? My jsme měli alebo jeho orientaci pochybnosti dřív, když byl mladší. Já jsem pořád taky nerozhodný. Protože on dělá věci. To nechci dělat teďka. He does things. Aha, v po... Tady je mi to takový povědomý. Vašku, máš? Co? Máš? Já na tyhle věci neodpovídám z principu. Ne, já z principu řekni jo, vždycky. Nemám, ale půjčil bych si. Nevím. Tak, tady máš odpověď. Transform into a pico. Funniest shit I've ever seen. Bej zabít tuhle hydru. Ale... Nebuď... A to je jiná hydra? No, tak předtím jsi byl v podzemí. No. Tady ona zabije za tebe. Tak a... A bon hydra. Keep rolling, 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 rolling. Počkej, ty máš midroll? Rolni? Ty máš midroll! Shield. Ale ty vole, to kamení je prostě... Shield. Jakoby nekamení. Víš co? Přesně tak, vole. Přesně proto, Michale. Celou dobu se ti to snažím vysvětlit. Jsi to věděl celou dobu. Že já prostě štíky nosit nemůžu. Ukaž prosím tě... No. Ty bys... Jak... Mali... Víš kam běž? Já vím, vole. Ne. Co ne? Ty si rád epický duel běž. Nahoru doprava. Dělej. Ty mě furt... Ne, dělej. Jaký duel, já chci mít... Jo, ty ho máš, tak nic, ty už zabil. Dobrý. Tak ty volá. Já jsem chtěl říct, ať půjdeš na Havla, ten je tady nahoře. Hnedka. A ty si ho předtím plesknul nějak. Co aj handrem. Já jsem jí transformovat jedině na hovno. Zatím jsem si nedal k jinou transformaci. A je to superpower, anebo spíš prokletí? Čo? Když se umíš transformovat jenom na hovno a nic jiného ještě neumíš. To je jako slušný skill. To je tak pro nějakýho tajného agenta dobrý. Jakože jdeš najednou hovno na zemi. Ale je špatný, když do tebe někdo šlápne. Nebo když tě někdo to... spláchne. Spláchne? Proč by ses... Proč by ses chtěl na hovno to proměnit zrovna na hajzlu? Když víš, že tam je možnost spláchnutí. Proto přes to nedělal, když půjdeš blíž, když nemáš no. Já vím, vole. Jinak jestli dělá nadou povede, tak ta cesta je tady takhle kolem toho vodopádu a tam je tam žebřík. Ale musíš jít pak kolem toho, protože tam se spadne to vody, jestli se to ne, pokračuj. Tudy. Tady že? Tak, nice. Podle mě to je prokletí a může se díky tomu stát neviditelný. Kdo si všimne hovna. Tak jako, fakt omylem. Po každý si všimnu hovna. To je pravda, no. Jakmile někdo vidím hovno, tak ty vole, prostě si všimnu a upozorním na něj. V pohodě. Pohodář. Já se snažím vzpomenout na... Na to, když jsi posledně viděl hovno. Ne, na... Jak je ta písnička? To je pořádná. Tohle písničku jsem v životě neslyšel. Get into the limit. Něco takovýho. Tam se to... That's a lot of damage. Hovna jsou neviditelný. That's news to me. Oh shit, fuck my life, díku Ašku. Když se vyhrovat, mě zdáš humanitu. Thank you.
Píči. To jsou vlastně Pepeho linky jsou nejhorší, ty vole, fakt. A je tohleto wrong way, nebo je to right way? Je tohleto one of the ways. Ale tam bylo rozdvojení. Bylo rozdvojení? Bylo z cestí. Co ale klipla zase. Co se má transformovat, Vašek? V pomodě? No, jdeš tam, ale... Kudy? No, ale... Kudy? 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 Prostě... Kudy? Kukotí. Tudy. Bašek, ty jo. Mě vždycky pobaví. Jo. Jsou Sonic kočky. Víš proč? Proto. Vašku, zabijí. Proč jim nezabiješ? Vašku, proč jsi ji nezabil? Jsem to nepřežil. Proč jsi neřídíš mýma instrukcema, nezabiješ jí, radši. Nejsi nějak blízko zase? Dolů. Jako, a kam chceš jít? Pro moje duše. Tak asi jo. Já nevím, asi jo. My to neviděli. To je dobře. Je to hodně. Na druhou stranu. Ty krávo! Musíš jít tam, abys tam vzal to a donesl to dopryč a jít do nikam. Tak tohle to je přesně to, co děláš v Alien Isolation. I thank thee for thine advice. Jen počkej, až budeš hrát Vizič. To teda, ty vole. To na to se vůbec netěším, abych pravdu řekl. Vašku, já jsem zjistil, že hororové hry nemám rád. Já se nechci bát, totiž. Já jsem myslel, že už nejsem posranej a jsem. Jak se mi tam ta hra? Blír? Ne, to druhý. S těma týpkama na noži. Ten... Neznáš Doom a Alien Isolation, buď rád, nehraj to nikdy. Neutratí za to 800 jako já. Ty vole, jak ono se to jmenovalo? Jaký Slaughter? Nebo něco takovýho Carnage, ne. Nějaký takovýhle název. Manslaughter. Tím raným útokem je máš na jednu ránu. Ten je dobrý. Suffering, se to jmenovalo. To je ale takový horor, jako... Víš co, to není jako jumpscary nebo tak, nebo je? Když jsme byli menší, tak to bylo jako docela to... Jsou tam takový scény, ale jako jich minimum. Nebo i já teda si... Hlavně ten začátek teda, jakoby ten je takový, než víš přesně co bojuješ, s čím bojuješ, jako tak to docela jde. You sure about that? Jo. Ty krávě, takovou mrdu jsem dostal. Jumpscary. Chceš jí zabít? Je to to, jak tam, vole, koukáš na tu kameru a... Jo. A za tebou je týpek. No, pak se podíváš a není tam. Není tam. Zkus štít vytáhnout. Braňa, stůj na místě, prostě. Ale to mě minule bylo vůbec. No, dobrý, ale teďka. No, dobrý. Gracious? Alo. Vždycky, když můžeš Gracious, tak Gracious. Kdykoliv je příležitost ke Graciousu. Punk. Jen na jednu ránu, jednu hlavu, ty vole. Akorát jí tam dává hezky. Tak kámoš Hydra. Plepchus? Gracious everyday. Pikes. Ještě dvě hlavy. když tam má těch hlav málo, tak to je hrozně vtipný. Bude třeba takhle a udělá. Takhle kousne, víš co. Úplně mimo tebe. Čum. To je pryč. No, ale já jsem nevzal hlavu. Bacha, hlavně nechoď moc tam. Nebo se jasný.
Vidíš, jo. Nasměruj se líp. Seeker is more like plebeius. Wow. Tak nevím, čím jsem si to zasloužil. Takovýhle epic burn. Jo, má, máš to. Máš tu hlavu? No dobrý, jedna. Tak jsem fajn. Tady ta poslední. Seeker is more like gay. Wow. Tady ta. Bacha, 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 bacha. Na ten kraj. Ale tak jak... Tak odvedím, zkus, ať přijede. Ona plivuje. Kámo, tam nejdu. Já mám luk. Máš luk, no. Nebo víš, jako víc tam, víš co, a ona potom, víš jak, uhly. Trošku tam? German game level. Ale není důvod, proč být takhle zlý na mě. Jsem se z toho tolik neudělal. Přestepaj, to stačí. Ne, your mom gay lol, prej. To je ultimátní urážka na internetu. Your wife is not real, she died long time. Nestřílel jsem z luku nikdy. Jak se střílí z luku? Tak. Tak. Ale nestřílej, než si to vysvětlí. Dá se to nějak... L1. Jo. Ale počkej si, máš málo šípů u mě. Já, hrozně málo šípů. Tak šetři. Ne, zůstaň tam, kde jsi mi trafil, pěkně, no. Jako můžeš střílet i přímo do něj. Dělám mu něco? Určitě mu něco děláš. Ale jde o to kolik. Napisej za mě, Pepe. Nuis! To nebylo tak hrozný. Dust Crowning a Dragon Scare. A cestu otevřenou zadarmo. Hezky. Jo, álo. Ostatní takový, ostatní jako Pepe takový luxus nemají. Jaký luxus? Mít nesmrtelnou ženu. Jeho umřela. Před dlouhou dobou, Vašku. Kdybys čet, tak bys věděl. Tak, a běž zabít tu kočku Sonicovou konečně. Nenech se sníst hlavně zase. To není na mě. To je dost na tobě, si myslím. To myslím, ona se rozhodne to udělat. Já zase nemám estusky, jak se to stalo, pro boha. Udělal jsi takhle párkrát, pětkrát zhruba. A jsme tady teďka. Ach. Ketamin je řešení na všechny problémy, to je určitě. Ketamin. Kočičí amín? Popravdě mám několik ale jen tři byla se tam jenom tři, alo? Ty jsi skromná. Ale hrozně hraje na obě strany, Vašku. Nebo aspoň v teoretických věcech. Bacha na kočku. V jejich fiktivních věcech. Jsou tady... Stůj! Těch koček je tady víc. Bojí se ty svině. Tady úplně posled... Vašku? Vzpomínal jsem si, že říkal, že se nenecháš sežrat? Blemst. Nechlemst! Blemst. Ty
Tolikrát, jo. Pojďte snědla. Jak se mám nechat nesežrat? Únou. To je tak debilní kočka. Fortnite burger. Nedostupný. Jej, tak to tady nechal. No to by mohl někdo chlpnout. Já jsem na to nekliknul, Pepe. Jdeš odsaď pryč? Sereš na to? To je pryč? Jo. Pamatuješ si, že bys jel bejtahem v Jindřevašku? Jo. Jo? Hmm. To je špatnou paměť. Já bych jako chtěl být gay. Škoda, že nejseš, viď? Tak ono by to bylo super, že jo? Určitě? No. A nejsou... gay lidi i jakože... Není to na to samý? Jako co? No jako... Tak chceš být gay kvůli tomu, abys nemusel zabývat s holkama, že? Nevím. Jasně. Podívej se, ty máš furt ten midro. Nemá? No, jo, ty máš ten Havelsenek. Michal, ty mě dobrý, to kazíš. Dobrý, sorry, no. Tak to seš dobrý ninžeru, ty vole. Ne, já jsem to jenom řekl, abych zase tak nechtěl být gay. Chtěl bys být, ale... Ketamin je řešení na všechny drogy. Jsme v potichu rovně? Ketamin? Kočičí amin? Já trochu... Takový hovna, ty vole. Já trochu zeslabím hru. Zeslabím hru a... Tak. Minus 9 dbček. Roses are red, grass is green, I have an addiction to ketamine. To bylo krásný, Pepe. Čekám další básničky... příště. Já znám... Nebo znám víc gayů, ale s jedním jsem se bavil víc. A ty píčo, on je prostě pořád na telefonu, on je teda mladší. No to je ten, to je ten... No. Jo, hej. No. No. A... To byly moje duše, Michale. Kolik to bylo? 14 tisíc? God damn, to byl level. A on je, ty vole, prostě pohrát na telefonu a jenom, ty vole, kouká, koho by oprcal, ty, nebo spíš od koho by se nechal oprcat. No, tak to jsou holky taky, ale ne. Jakoby ne. Nějaký. Tak nějaký, jo, asi. Třeba kurvy. Třeba, no. Taková specifická odnož. Skupina. To je spíš lepší než odnož. Lehké děvy, přesně, to jsou přesně oni. Hypnožába. To je tvoje jediná droga, jo, alo, co si dáváš? Dáváš si hypnožábu po ránu. A alkáčík, přesně ten. Kopni ho, Vašku, jo. Jak to, že on je to? Jo. Pepe prej není homofob, že prej zná toho, zná teplýho člověka. To je to, jak říkají, že nejsou rasisti, že mají černý kámoše, to je nejhorší, ty vole. To když řekneš, tak jsi provařený jak svině, víš co. Proč? No nevím, protože to je jedno, ne? Že máš teplýho, teda že máš černýho kámoše, no to neznamená, že nejsi rasista. Nevím. Horší je, když to, když se obhajuješ, že nejseš rasista tím, že koukáš na porno s černou školou. No jasně, jo. Vymluvání rasisty je jedna z nejštípnějších věcí. Ty vole, ale tak já nevím, jak se máš obhájit jinak? Nijak.
A když někdo obviní? Tak. Dobře, rozumím. Ty víš, že nejseš. Dobře. Co jim je do toho? Co když třeba to je, nevím, národní televize a ty si potřebuješ obhajit, aby si zneskazil image. A co ten člověk řekne? Který člověk? No, jako ten, co tě obviní. Ten člověk? Tak někdo tě musí obvinit z toho, že jsi rasista, jo. Že jo? No. Tak třeba řekne, že jsi rasista, já nevím, tyvo. Jak by tě mohl obvinit jinak. No ale z jakého důvodu? No prostě, protože seš. Řekni, že jsi rasista a ty řekneš, nejsem. Nejsem, mám černýho kámoše. To vůbec nemusíš říkat, ale, že máš černýho kámoše. To jak to říkal nějakej, ty vole, nějakej starosta nebo nějakej v Americe, že to, že má rád mexický jídlo, že není rasista, že víš co, prostě to. Tak zrovna mexické chuť. Ale tak ty vole, chápeš, že prostě lidi z Ku Klux Klanu třeba nemají černý kámoše? No dobře, to je jedno. Takže vole, když máš černýho kámoše, tak je to podle mě celkem dobrá obhajoba. To by bylo super, já nemám kámoše. I rasistickýho bys bral, jo, Pepe. Jakýhokoliv. A já se na to... Já žiju. Myslíš, že já se snědla? Jo, já jsem už s tím byl smířený. To oni kousaj, ale nejedí. Keep rolling. Tohle to je jenom, jestli tam jsi zadarmo. Vůbec sem nemusíš chodit. Můžeš jít tam, kam jako je úplně... Já čekám. Story progress. Není... Což je, jak ti tam otevřeli ty vrata. V téhle hře není vůbec. Jak ti otevřeli ty... Zase, jestli jdeš, chceš jít tam, tak bude se špatně. Já je oběhnu, vole, já to nemám celý... Fuj. Why you bully me? To je taky mým, Vašku. Hmm. A pak je, it's only game, why you have to be mad? To znám. It's only game, why you have to be mad? To by měli vidět, všichni se hrajou lolko. To je stará, jo no, to je stará dobrá klasika. Ale to snad nebylo ani nic jakože z her, to bylo asi nějaký hokej nebo něco takového. To nevadí. Jo no. Tak promiň. Ne. Tak double promiň. Triple pro mě, to už to možná zachrání. Triple, tak to už nebudu, ale. To jsem zase zoufalý nejsem. To jsem si o tobě myslel. Zas tak sorry nejsem. Kdo to říkal, ty vole? Ty vole, já... Kurva, kdo to říkal? To říkal ninja? Ale, alo, víš, že waifu je jakože ženská? Co? Co? Nerozumím tomu, proč jsi to řekl. Jako žena, jako. Co? No. No. A ona to myslí jak, jakože... Jakože přítelkyní, nebo já nevím. Nemůžete... Waifu není wafu? To máš pravdu. Proti tomu nemůžu nic, halo. Vy hlavně... Nemůžete prostě o mě si myslet, že jsem hloupej, když vám nerozumím, protože vy jste úplně jiná sorta lidí. To nikdo neříká, ne? Počkej, oni chtějí na dobro? Ne. To tak vypadá. Jo, protože tam to už tam není. No tak já jestli je dám. Jsou tři na jednou, ale si myslím. Jsou dvě. Jo, určitě. Myslím, jsou tři. Oni nevědí. Zkus je loknout, možná se trefí. To bych se možná... Víď? Ty vole, tak příště. Jsou hrozně hůňatý. What is happening? Komu říkáš lidi, Vašku? Jsem se obhájil. Nenadávej nám tady. Nenadávej tady do lidí. Human. Jo.
Pepe je třeba furry. Pepe, pošli tvoji fursonu. I'm a fluffy fox. Dělej, pošli tvoji fursonu. Ať se ona taky poučí. Já jsem myslel, že to je hrozně něco úchylný, ale ono vůbec ne, to je na tom to nejhorší, víš co. Abych zase odevřel. No. Já nemůžu s ním najít dobrý fanár. Tak ten, co si posílal už předtím. Ten s tou duhou třeba. Vašku, nemáš dostatečně vylevelovanou dexteritu, když to nemohl přeběhnout. Je to pravda? Ne. To jsem si myslel. Waifu je něco... Waifu jde. No, přesně tak. Ale waifu je, jakoby, to musí být ženská. Pro chlapa jiný název, myslím. Menu? Nemůže to nějaký, husband něco. Husbandu? Husbando nebo něco takový. Husbando. Fuck. Myslím, že jo. Husbando. Jo, myslím, fuck, ale to dává smysl, no. V tomhle jazyce. Tady to je Pepeho Fursona. A jak se to projevuje, že je jeho? Že se identifikuje jako on. Dobře. Tak já myslím, že jak kejval. Tak nemáš prdět, vole. Tak ale mám, vole, uhnít zevnitř nebo co? No já tady uhním z tebe asi. To je hrozný uzenáč, ten Pepe. Nevím, jak se k tomu postavit. Čelem. Líbí se ti to prej? No, já... Nezapomněl loknout, hlavně. A zkus třeba půjdu jeden po druhém. Nejsem na chlupatý věci asi. No, koukám, vole. Tak. Dneska jsem česal kočičku, když jsme u toho. Ještě jednu! Ty vole, ale to bylo jakoby... Tak musíš rolnout taky do toho. Já jsem to chtěl vzít na jeden zátah. Moje kočička má... Dobře, ale... Dredíky už. Úplně. Fakt? Ty na ní sereš jak svině. Tak pohladím jí, že jo. Ale kámo, po té doby, co na ní seru, tak ona prostě za mnou furt chodí. A furt se ke mně vole lísá. Jo? Hm. Tak to jsou i lidi. Takhle fungují všechny. Proč, kámo, víš co? To je fakt úplně, když prostě chceš pomazlit kočku, tak ona je na sersi, vole. A jakmile nechceš, vole, tak prostě dolejzá, co to je, prostě, víš co? Nebo to není, že ty bys nechtěl, nebo je? Jakože ti s tím otravuješ, za tebou chodí? No, je mi to jedno. Ale to je úplně nejvíc roztomilý, vole, prostě já spím, ne? A pak mě jenom zbudí, když že ona na mě leží, ty vole. Prostě na bok si ti lehne, víš co? Jakože ty ležíš na boku a ona... Fuck jo, ty krávo. Podélně se... A jakoby skrčená, že jo? Ty vole. Nejlepší byla ta plešatá, jak měla dělat ta Speed to Sphinx. To byla libová. Ta nedělá bordel, vole. A tak na druhou stranu většina koček k tobě prostě přijde, nebo nevím jestli většina, ale hodně, dost koček k tobě prostě samotné přijde, nechá se hladit, že jo. A nebo ty, když za ní přijdeš a hladíš jí, tak se taky nechá hladit. Ale siry ne, ty vole, ta prostě, no já vím, to no. Jak chytneš nebo jí začneš hladit, tak prostě se na sebe odejde. To, no. To je prostě tak jeden důvod, proč si nechci pořizovat žádný zvíře, protože co když bude na hovno. Víš co? Tak ho vyměníš, ne? To no jasně, právě, vole. To vůbec není, vole, svinstvo. Právě, víš co. Hele, Pepe, tak zaúkoluj Álu, ať ti namaluje. Fanart, tvý fursony. A může ti to i poslat poštou a můžeš to zarámovat. To asi neudělá.
Já mám také rád pejsky, ale jenom když jsou na chvíli, na návštěvě. Tak jsou v pohodě. Já nemám rád psy. Jako vůbec? Ideálně vůbec. No jak má Adela, to, Mia je v pohodě, opravdu ona za mnou hrozně. To Adela, jak to byla špatná. Sestra má tři psy a jedna, to je Koli, je nějaká... Víc, vole. A ty krávo. Tak, to je na kočko. Nevím. Stop eating my face. My face. Stop eating my face, man. Tak, jedna, dva, rolni pryč. Tak, dobrý, no. Úžasný. O! Dobrý. One kid down, progress, one to go. Progress. Aspoň, že tě nechytla, to je dobrý. A teďka brrrr. Pojď. Ne? Rozeběhni se, o. Dobrý. V pohodě to nedělal se takový, kurva, to je škoda, že ji netrefuješ. A dobrý. Větší... už nemám. Já už nemám, ty. A dobrý, jednu si zabil. Chlast tam prázdnou, do prdela. Upozornění, vlk není pes. A ty něco ne... Sif, ale to Vašek neví, álo. Ne. Abych to dořek. Tak sestra jsem přijela s psama a má jednu koli, to je nějaká menší krátkosestav koli je prostě. A ona za mnou furt běhala a úplně vždycky dělala a hrozně mě chtěla mazlit a sestra z toho měla úplně depresi, že za ní takhle nechodí. To bylo strašně vtipný, ty vole. Prý, byla za mnou šla Adela tam v dálce úplně. Ej, ona se mnou takhle nechodí a mně je to líto. Chápeš to, její 31 nebo kolik, ty vole, a má dceru prostě. A jí líto, že za ní nechodí pejsek se mazlit prostě, víš co. To jsou hrozný priority, ty vole. Chci říct, proč nemám rád psy? Proč? Kvůli jejich osobnosti. Protože jsou otravný. Jsou otravní, jsou vlezlí. No jasně. Jsou na tobě závislí prostě. Kočky jsou, já mám taky radši kočky. Před chvíli jsi říkal, že máš radši psy. Ne. Vždyť si, vole, to tam Ale napsala a ty jsi řekl, no, já taky. No, Ona řekla raději, já jsem čet rád. Ne, raději. Tak to jsem nevěděl. A pak jsem říkal, že je mám rád, když jsou tady dočasně. A pak když odjedou, tak to je to nejlepší na ní. A víš, proč oni jsou takový ty psy? Nevím, proč jsou vlezlí. Ne, protože oni... se nemůžou o sebe postarat. Oni nevědí, nebo... že ty... Oni tě mají prostě za alfa psa, víš co? Jo, jasně, no. Takže se ti chtějí podřizovat. A kočky vole... Kočky mají v piči. Jo, no, kočky mají v piči. Víš, ty nemáš rád psy? Mám, ale nepotřebuju ho mít svýho žádný. Já bych se měl dost psů na celý život. Víš, od sestry. Víc než dost. Nejlepší pes je tohle. Trošku se bojím, Pepe. Máš tam... Nefunguje ten link? Co to je za link? U nábletu, posej si machy. Máš tam hvězdičku, která se tam nelinknula, Pepe. Šitono to nefunguje. OK, funguje, jam dám. Skopíruj to celý, jo. Mám kočku, nemám rád kočky, proč mám kočku? I to mystery. Pepe, ty jsi celý mystery, ty vole. Celá tvoje fursona. Už je tady jenom jeden teda? Jo. Tady ten je dobrý, no. A už je tady nula. Fuck yes. Vašku. Tohle taky měla sestra jednu chvíli. Ona měla hrozně moc psů, proto máme psů tak nějak dost. Ona měla všechny psy. Všechny psy dvakrát. A pak ještě jedno. A pak se jich, vole, zbavovala neetickým způsobem, vždycky. Ale opaměňovala. Ty vole, to, jako víš co, ty vole, prostě. No jasně, no. Já to nechápu, ty vole. Prostě říká, jak má ráda psy, ty vole. A pak je někde v Brně, vole, vypustí a zavolá lidi do útulku, že tam našla psy, prostě víš co, ty vole. Chápeš to?
Tak co máte, když... Ale starý známý jméno. No. Hm. Fucking hubeles. Hm. Oj. Greed. Oh. Alespoň nejsem cursed. Přesně to byla, Pepe, můj výraz, nebo jako to... Moje reakce na to, když jsem se dozvěděl, že tohle to dělala. Proč by to někdo dělal? Protože ten někdo nebyl úplně chytrej. Ne, hlavně prostě chtěla jiný psa už. No. Nemůže mít přece 20, že? Jo. Logicky. Pepe, nebudu ti malovat Fursonu, sorry. A ah, sakra. Dobrý. Ještě to rozdejcháš tu jednu ráno, ty vole. Většinou tě mají na one shot tyhle ty buseranti. Koblížci. Noise. Bé. Beru si tě sebou, znásilním tě ve křoví zmete. Já to věděl, proto jsem se neptal. Alo, jaký důvod? Je k tomu. Nemáš, nejseš furry snad? Vašku! Klobouk! Ty si chceš udělat smaženici? Ne, já jdu znásilně do křoví. To by byla kurevská smaženice. Fuj, ty zasraný nohy, vidíš to? Máš špinavý nohy. Špíňák. Špína, chlap. Poškujíš tamhle dveře? Vlevo? Počkej, já ho tam odnesu. Ne! To je můj kámoš jedinej. Kámoš hříbeček? On je moudrej. Každý má rád hříbky. Vašek nemá rád houby. Já nemám rád houby. Protože je blázen. Mně nevadí ta chuť, ale to, jak prostě jsou. Počkej, já jdu na záchod. Ta jich podstata mě vadí. Podstata? A textura. Textura. Jsem se ztracený. Tady už jsem byl. Co to tady za houbí bukake? Já slyším umírat malý houby, Vašku. Tady je houbí bukake. Dělej. Oni prostě jdou. Píšu dostatečně na hlas. Ne, vole, nepíšu, já to prostě nevidím. Alo, to neřeš. Pěkně do ksichtu. Motherfucker. You little motherfucker. Fucking bitch. Ještě viděl jsem ty velký dveře. Trošku doprava se podívej. Počkej. Tak, víš. Alo, co bude? Takže to je jedna z těch věcí, které nepotřebuješ. Jo, přesně tak. Co? To je jedna z těch věcí. Bukake. To je jedna z těch věcí, co Ala nepotřebuje vědět, co je. Když nás posílal definici do donatů. To je pravda vlastně. Kde to posledně to? Co? Jsem se něčeho účastnil, někdo to tam vysvětloval, myslím, že... Jo, on tady píše, no, že to dává do donatů. Co pak tady je, Vašku? Takže zkrátku jsem si otevřel jenom... Je to tak? Jako teďka? Byl jsem tady. Tady jsi nebyl. Jsem nebyl. Tam je hrob. Franta Hrobmajer. A to není ta zkrátka k tam těm dveřím? Ne. Já myslel, že od tady jde celou dobu. Ne, tady to je, jako, můžeš se k těm dveřím dostat, ale sem by ses dostal, i kdyby šel tam těma dveřma. Víš co? A to je ten vlastně cíl, proč sem jdeš. To je ten vlk. Uf,
ale nechce, aby se zabíjel. Jí, teda vlastně, to je Sif. Ty králo, ten damage. Negriduj Vašku s těma útokama, nechávej si tam nějakou staminu. Na útok taky, teda na dodge. Tak, nice. Ne. Ale bude smutná teďka. Nebude. Já to poseru. Už nemáš Astus. Dobrý mus to je pod ní. Covenant of Artorias. A šel Tyrannis. Podívej se za věc. Závěc. Alo, měl si zavřít oči. Nic se nestalo. Utekla. Můžeš bone note out. Já jsem jeden petnul a poslal pryč. Jo. Můžeš bone out. Tady už nic není. Co to? Počkej, já mám humanitu. Můžeš to tady projít. Humanitama se můžeš healovat jako máši chranec, si myslím, ne? 29, ještě víc než ranec. Tak se tam dej do quick slotu a na moje používají místo Estusu. To ne. Proč? To ne. Jako o ně nepřijdeš. I když tě zabijou, tak budou na mrtvole, na moje dostaneš. Zpátky. Můžeš za ně kindlovat potom. Ale máš 50 táců u sebe. Určí si priority. This is sunset. Na to si dám milk. Nemusíš si dát milk. Pošli posly. Pepe, máš někde, na to si dám spánek. Jdeš alo, jo? Pepe, pošli Father I Crave Cheddar. A fakt rovná se pápa. Tak ahoj alo, zítra bude Hollow Knight. A minule byl progres s Hollow Knightem. Ahoj. Ahoj. Chua did you do that? Co to zase napsala? Kdo? Ona? Sif? No. To je ten blk? A. Chua. Alo, těš se na Hollow Knighta zítra. Dobrou noc. Haja. Father, I crave cheddar. I crave cheddar. To je epický, jak suně. Ty vole. V pět hodin. Tak ahoj, dobrou. Friend or foe? Fou. Hi. Bonk. There is a lot of fou here. Founiho. Founi, motherfucker. Fou. Baja. To mluvíš jako ta tvoje... No. Nagasaki? Kdo to říkal, vole? Já to napsal do Google, dám obrázky, zajedu trochu dolů a vidím tam hentai, to jsem fakt nečekal. Father I Crave včera, jo, jsi tam dal. Tamhle koudelník! To ne, to si nebudu dávat... Tam tu nebudu dávat, kámo. Tam je tě víc a víc. Běž zpátky, odkud jsi přišel. Říkal jsem ti bone out. Ale! Kde seš teďka?
To říkal ten, že jo. Já teďka nevím, jak jsem jmenoval. Rychlejší jak to je. Jak jsou ty bratři. Ten film, jak tam hraje. Víš úplně nahoru. Baron Cohen. Bratři? Bratři. We are Brothers of Grimsby, nebo něco takový. Jo. Butcher Boys of Butcher Boys Grimsby. Tak, co? Kam že mám jít? To je zkratšejší? Co nej, jo, co nejvíc nahoru. Je to zkratšejší. Tak, takhle. Máš dvě možnosti. Buď půjdeš tudy, co ti říkám, koupíš si tu věc za 20 tisíc a otevřeš si to tam. A potom si dojdeš pro ty duše, protože to jsou kousek. A nebo to můžeš celý obejít a budeš riskovat, že přijdeš v opadě. He has chosen death. Ne, to ne. Nečekal jsem, že na Father I Grave včera musím zapínat inkogni pomoct. Tomu vždycky, Pepe, vždycky. To by ses ani jinak nemusel koukat. Ale to nevadí, Pepe. Kámo, já přijdu o to Fidy. A já jsem ti to říkal. Tak se na ně vyser, tyhle jsou pomalý. Tyhle šuliny. Za chvíli taky budem končit, Pepe. Už tam skoro nebudeš. Nikdo není v té cestě, víš co. Ty kočky si zabil vlastně, no. To je pravda. Houby, houby oběhneš. Houby si dám. Ty jsou na houby. Houby si dám k obědu. Nedáš, protože nemáš rád. Tak v tom... Just like you. V tom Grimsby, že jo, tak tam říkal hiya a bye-ya. Jo, jo, to jo. Tak jsem si spomněl. I am, jak to říkal, I am sophisticated. Sophisticated. Jak tam pak střílel všechny. Jo, ty ho tam pohnul tu tlustou, ty vole, ty krávo, to bylo nejhorší. Jak se to jmenovalo ten film? Grimsby. Jo, Grimsby? Viděl jsi Pepe Grimsby? S tím týpkem, jak hrál Borata. Byli ve Slonovi. Neviděl jsi to, jo. Schovali se ve Slonu. Na konci, vole, jak měli ty prdele, vole. Byli fuuu, víc to je větra. Králo. To je věc, ty vole. To je přehnaný film, na to se podívej, jestli máš možnost. Butcher Boys of Grimsby. To je epic. Tak se jít nějak nahoru? Asi ne, ty vole. Co to? Jsi se rádi tam nějak nahoru. Tam odkud oni přišli, no. Potřeba tam nic není. Třeba by tam nic... Koťátka? Třeba by si jednou domů, pak by ti z toho vyrostla Sonic kočka? Budu pokračovat Source. Nebudeš dělat to, co říkal Vašek. Jak jsi říkal, že se jmenuje ten program? Ten na to animace? Blender. Blender. A ono to není úplně na animace, ale je to na to, aby jsi tam vymodeloval jakoby třeba postavu nebo cokoliv. Fakt cokoliv prostě. A penis? Penis třeba. A dáš do toho jakoby skeletona a potom s tím můžeš hejbat v animačním programu. A animovat se dá dobře v tom, v Unity. Ale není to úplně jednoduchý na naučení, no. A nebo v Godotovi. Můžeš tam udělat kostíka? No, skeletona tam dáš, nebo do toho. Danone ne, kostíky? Ale je to fakt hrozně slý. Podívej se tady doprava. Kam? Na tom mostě? Vidíš, co po mně chceš? No. Povídej, Pepe. This is but a fairy tale. Hey, I got a gun. No girls, girls got a gun.
Takže proto se to chce naučit, jo? Chce dělat takovýhle věci. To je Alduin, že jo? Hmm. Tak jestli tohle tady krejtneš, tak seš dobrý, si myslím. Nebo ne? Co? Jestli to, je to, to nebylo úplně lehký, ne? Ne. Že jo, to je hodně času. Takhle, je to jako basic, jo? Určitě, ale rozhodně to není jednoduchý. A myslím, že se to dá i v tom. Já si také nejsem jistý, jestli v tom Blenderu se dá animovat, ale myslím si, že jo. Tak to udělám s někým jiným. Udělej to s Artoriasem. Helen, kam? Co? Jo, jo, udělej to. Já vůbec nevím, k čemu ty kovenanty jsou teda. Na internetu je prostě úplně miliarda úložiš, ty vole, kde jsou prostě ty modely. Kde jsou 3D modely, no, který si pak vložíš do tohohle programu, uděláš si v ní skeletona a pak to prostě... Get Covenant Ring, Vašku, teďka patříš ke kočičkám. A tyhle ty tě nebudou zabíjet, myslím teďka. Aha. Takže si můžeš dojít pro ten shit. Where is my shit? Tam nemáš shit. Potom, kámo, nejlepší prsten ze hry ti pořídím ještě, když jsi tady. Ty mě ho pořídíš? Jo. Já myslím, že to hraju já. Ne, běž tam zpátky. Musíš kliknout? Mě napíš na Google, napíš tam postavu, kterou hledáš a 3D model, vole. Když se podíval, jestli to jasné. Jsem v workshopu. Co, kam jdu? Zpátky tam k tomu baráku, jak jsi od něj přišel. Tam. Aha. Tam nahoru. A yeah. Vidíš tam toho týpka s tomu Shaolin. No. Tak za ním je tenhle ten pán. Ten neviditelný, vidíš? Greetings. Tak toho, když zabiješ, tak z něj je nejlepší prsten ze hry. Ale má to Dobře. Dělej, běž mu ještě. Moc spadnul? Dobrý, tak teďka jdou po tobě všichni zase. Ty krávo. Hrozný damage. Tak dobrý, teďka. Save quit. Tento. Dobrý. Save quit. Save quit. To je takhle. Tak. Co se děje? Já myslel, že hraju hru. Teď jo. Klidu, ne? Jeď kusa, takže... Tak mu můžeš točit jenom s hlavou. A? Jo, ty jsi to jako zvedl. Dark Ungraining. A bylo by to tam, kdyby nespadl? Jak tak by to vypadlo z něj. Jo, ale schodit ho je nejjednodušší, že? Jdou po tobě všichni zase tady, jo? Hm? Tak já si budu zabít. Jestli, no... Určitě je to možnost. A taky můžeš bonnout out. Nebo si můžeš postavit to tak, aby nebyl jeden za tebou, jeden před tebou. To by bylo moc easy mod. Jo no. Pong. Teďka můžeš bonnout out, už tady nemá žádný business. Není tady nic vůbec. Určitě tady jsou nějaký... Světlíčko. To jsou... kamny, ale... To není ten, fakt. To jsou kytičky takovýhle kamný. Já bounu, ty vásy už skončíme. A to, jak se, tak bouni a ještě musíš vyzkoušet ten prsten. A musím ještě nalevlit. Abych to neměl. Vylepšit můžeš si meč určitě, protože... Tak ještě můžeš běžet nahoru ke kovářovi. Tudy? No. To je nahoru úplně. Podíval jsem se na můj plán a už to někdo udělal. Ještě vejš, nebo je to tady? Úplně nejvejš to tady. Nejvejš. Jo. Tak sakra bebe, to bych se dělal, kdyby to spíš nikdo neudělal ještě. Že jo. Tak to udělej s... A nemůžeš udělat něco jiného? Firekeeperkou. Musíš dělat tohle. Nebo s Emerald Heraldem. Nevadí, udělám to líp. Teda s Emerald Heraldkou. Vašku. Můžeš vylepšit tuhle zbraně jednou. Můžeš tam.
zničíme jich do ksichtu. Můžeš vylepšit dragon, ten dragon sword, máš scaly, to je proti toxiku, to je dobrý mech, to je dobrý matroš. Mech. Víš, jak se to, to, to si ubalíš a dáš si to. Pokouřím to? Pokouříš mech a odbaví se toxicity. Hezké. A jestli jsi dost dobrý magor, tak smícháš všechny tři druhy mechů dohromady. A to je pořádný matroška. A dáš si takovýhle kuš, jo? Dáš si takovýhle denkist kušek, hovado. Mech. Dej si mech. Divine Ember. Proč mu to dávám? I thank thee. Thank you, kind sir. A proč mu to dávám? No, aby ti mohl kovat lepší, nebo ne, lepší věci, ale... A slab. Ne, už to máš na max. Tak jo, tak slab na to není potřeba, tak jsem k hovnu. Tadle? Stojí to 10 000 zase. A ještě dlouho ti bude trvat, než... víš co? Než na to budu mít sílu, takže stejně bych... Protože to je 50 cíly na ten meč. Tady je někde ohník, viď? Je nad tebou, no. Dej si a to je ultimátní meč? Ne. Ultimátní meč? No, co to znamená? Že nejlepší ze všech mečů. Ne, nemyslím si. Je to ještě hrozně dlouhý ta hra? No. To víš, že jo. Už to hraju hrozně dlouho. Kámo, nejseš v půlce. Když jsem zazvonil zvony. Ty vole, to je, to se dá udělat do 2 hodin. Zazvonit zvony. Michale, zvěš si ty minimální prachy, ty vole, to takhle házejí. Ne, nebudu, protože když jsem tam dal 5, když jsem tam dal 5, tak to stejně PayPal sežere všechen 5. No tak třeba... To bych tam musel dát tak 20, vole. No, nebo 11. Jenomže to pak nemůžou se hádat přes to spolu. Já, tak jak ty to nečte? Nečte. Ty zvony jsou hovno, ta hra má 50 hodin. No, má, když ji nehraješ poprvé, ale... Co? Proč to nečte? Ta paní, to četla, ne? Protože nikdo nedal donate? To není donate, když sem píše has donated. Ale to je, bylo v, to je ze včera? Aha. To je log, jakoby. Log. Hmm. Tak jo, tak je to v pořádku. A jim já to nikdy nehrál. Tak jo, hele, konec. Vypni to. Máš ještě 21 tisíc. Ale... Zjistříš na něco? Nebo... Nemám. Tak já si to dám do toho meče. Do toho dračího? Když už jsem nemohl další level, ne? Mohl jsi ještě jeden. Fakt jsem mohl ještě jeden. Tak ty vole... No. 13 stojí. Chybí ti 11 síly? Level za 14 tisíc, to asi nedáš, kdyby si sežral všechny ty duše, co máš, ale máš i chranec, si myslím. Mám je ještě jet? Nevím, ty vole. To je lepší, když šetři trošku. Jako úplně ne, není úplně... Tak jako ještě jeden level dám. Každopádně si to můžeš šetřit, kolik stál? 14 nějakých? Myslím, že jo. Můžeš si to šetřit každopádně, ale jako zase proč to nepoužít? Ono se to hodí, když třeba, vole, si chcípnul někde a můžeš si vylepšit zbraň nebo něco takového, že jo. Tak pár duší se ti hodí vždycky. Kolik tyhle dávají? Ale vždycky si to můžeš, vůbec nevím. Dvojku. Takže si dej stejně ještě 2, vole. Jako duše je neomezeně v té hře, že jo, takže jako, vole, víš jak. 2. No, dobrý. Máš to akorát. Mám lepší plán. Recreatnu moje screenshoty. Kam jdeš? To si dát rever náhodou. Musíš to dělat u něj. 40. Už jenom 10 ti chybí na ten meč. Ukaž to ještě chce, jenom ten, jenom sílu? Dex na to máš, viď? 10 dex to chtěl. Počkej, nevím. Možná, že, možná bys to už měl druhou rukou, podívej se. No. Dej to druhou rukou. Můžeš. Ale to Ultra Greatsword, je to jako 200. To je těžký útok. Co dělá to? Ocas? Ale bacha, to žere durabilitu. Aha.
takže se ti může rozbít tímhle tím. Ten, tímhle to, je, to je na těle těch zbraních špatný. Tímhle tím ne. A když se rozbije, tak už nejde nikdy zachránit? Ne. Tak taky můžeš vlastně, můžeš si nakoupit repair powder a můžeš si to opravovat i na tom. Když dáš menu, já nevím, jestli nějaký máš, možná, že nějaký budeš mít. No, dolů. To bylo moc rychle, jsem neviděl. Rubbish. Viděl jsem všechno. Tak to asi nemám. Nemáš, ale on to prodává, myslím, Andre. Andre by to měl prodávat. Já si... A nebo si u něj můžeš koupit, kup si u něj repair box, že si můžeš u Bonfireu opravovat shit. Smithing box. Jako neomezeně? No. Se nevyplejtová? Že si, no, že si to, že si ho nemůžeš u... Rubbish. Rubbish je dobrý, za to máš titanite chunky u té paní. Tam píše u has no value. No, ale když to dáš tý, jak jsem ti ukazoval tu ne? V hnízdě. No, tak když si tam hodíš, tak ona ti tam dá chunk za to. Klíč? 2000 to stojí. Repair box, 2000. Tady to je na upgradeování, že můžeš upgradeovat u Bonfireu. To si taky když tak můžeš koupit, abys nemusel lítat. To stojí... 4000 potřebuješ. To je ono, no, za 20. Arou. Tak si to koup. To je dobrý náhodou. Koupím lepší. Co lepší? Luk. Šíp. Já jsem ten bow only s těma large arrow. 999 jsem si jich nakoupil a běhl jsem s plným zásobníkem. jsem sem nalít 20 000 za šípy, víš co? Vždycky. No. Stačí. A 2000, jo? 4000, jestli chceš v obě. Na vylepšování i na opravování. Protože kolikrát by se ti to hodilo, abys nemusel furt za tím posraným tím, že jo? To dá dvojku, myslím. To dá určitě trojku. Koukal jsi na ten Pyro Only Run? Já jsem myslel, že najdu zase nějaký jenom jakože rychlý video, jak se to dělá, jako třeba od toho Juhlzga. Nebo jak se jmenuje. A našel jsem jenom Lobose, jak to, jo. Jimfa, přesně ten. A našel jsem jenom Lobose a ten má jenom, že jo, ten tam má celý streamy, takže já se podívám, já to nějak projedu jenom, co používal a tak a podívám se na to. Ale vzpomněl jsem si na to, neboj, vzpomněl jsem si na to. Já zatím budu ještě používat to. Ten má... Máš ho? Ne, ten dragon nemáš vylepšený. Nemám, no. To až vylepšený. Myslím, nemá scaling, ale. Ten, nemá, no. Ten dračí. Ty seš kokot! Běž pryč, nezabíjej ho. Bude v pohodě? Nechoď za ním teďka hlavně. Ser na to, já to vypnu. Sexuálně hrašivý panda. Nechal pryč. Hej, to je debil, to jsem neviděl. Svarta. Já jsem chtěl tam rozbít si bedny. Svarta je něco. Ale jako, aspoň si skoupil ten repair box a ten... Už od něj nic nepotřebuju. Jako ne. Jako. Ty jestli budeš používat tyhle zbraně, tak ne. Jinak bys od něj potřeboval. Co? On dělá divine zbraně a dělá, modifikuje jakože... Ty máš normální zbraně, jako třeba Claymore, dejme tomu. Nebo ty, i ten Zweihander. No. Tak ten se vylepšuje Titanite Shardama. A máš Titanite Shard 1 až 5 a potom to musíš ascendnout, abys mohl 6 až 10. A pak ještě jednou ascendnout, abys mohl 10 až 15. A to dělá právě jenom Andre. A ty, jestli budeš mít tenhle ten meč, který se dělá Twinkling Titanitama, nebo ty, tak ty se neascendujou. To jsem rád. Já jsem měl plus 15 ten luk. Kolik měl damage? Nevíte někdo, kolik jsem dával tím lukem? Kolem 300. Docela dobrý, jako nebyl to špatný damage. Kámo, boss, na kterým se určitě zasekneš, jak se mi je, tak tyhle toho jsem měl úplně v pohodě.
na první pokus hezky. Engineer Gaming, co to je? Co? Já si tipnu, že to je Engineer Gaming. Nevíš, že to je? Pepe, ty vole. Tak zítra na Hollow Knightovi. Čekejte mě v 5, ale já si zase pošlu nějaký funny meme. To je Engineer Gaming. Tak nějak mi to došlo. Tak si mějte na shledanou, ahoj, dobrou, ahoj, čau. Čau. Hollow Knight zítra, ahoj, dobrou,